Tak a všichni vítejte u dnešního Digital Painting Hangoutu. Já se jmenuji Jaroslav a budu vás tady na začátku provázet. A tady dám sdílet obrazovku, ať je tady něco vidět. Tak a teďka už jenom potřebuji skopírovat odkaz do naší facebookové skupiny, aby se aktivní účastníci mohli připojit a aktivně se účastnit. Tak. Pro dnešní téma jsem zvolil ruce. Myslím, že Jirka bude chtít kreslit asi něco jiného. Uvidíme ještě, čím přijde kdo další. Tak, já budu asi kreslit podle mé skutečné předlohy. Tak uvidíme, jestli se nám někdo připojí. Já se zatím mutnu, abych tady nemusel něco brblat. Čau. Čau. Nazdar. Koukám, že už něco kreslíš. Jo, já už jsem tady něco začal. Co to je? Ruka. I ty děláš tu svoji ruku nakonec. Já mám svoji ruku, no. Akorát to, když mám druhou ruku nepoužitelnou, tak se nemůžu jen tak přepínat mezi gumou, tuškou a zvětšováním tak dál. A to je jako, že držíš tušku v ruce? No, takovou fixku. Čau, Martine. Čau, čau. Čekej, no až se dostanu k nějakému většímu tomu, tak to bude asi zřetelné. No. Tak co? Jak to jde, Martine? Taky budeš kreslit ruce? To nevím. Nevíš? Moc se mi to nezdá na druhou stranu. Nezdá se ti to? No, tak jako... O čtvrtinu ti to půjde. Používáš dostavě nějaký jako... jak jsou takový ty proporční kánony pro postavy? Jestli používáš i producent nějaký takový? No já ruce většinou nekreslím právě. To je úplně to je takový dluh strašný. Takže... To já teda nepoužívám žádný kánony pro ruce. A neznáte teda, jaký jsou poměry těch... No poměry neznám, ale jako viděl jsem prostě různé jako návody nebo ty zjednodušení, prostě jak to jakoby konstrukčně jako dělat, jo, jak prostě máš... Dejte mi vteřinu, asi pro něco dojdu. Jo. Jirka si dojde pro kánony. A Jirka zní nemocně, možná jsi šel pro nějaký ten... No... Čajík. Vodku. Vodku.
Nebo z toho co? No, to je asi lepší než fotka. Tak jsem to dělal z Otu, ne? Jo. Viděl jsem hru od Truny, no. Mě na tom zase začíná štvát. Proč si prostě nevezmou nějakýho pojatce na středověký válčení a nekonzultují ty věci s ním. Třeba tebe. Já nevím, já jsem, já o tom vím taky pet, ale to mý malý pet, co vím, tak se občas chytám za hlavu. No. Já nevím. Mně přišlo teď ten díl, co byl teďka, takový trošku jalovej, jakože se tam vlastně nic moc nedělo. A tak doufám, že příště se zase něco pořádného vyvrbí. Akorát ještě jsem tak nějak přemýšlel k té minulé té bitvě, taky jsem si říkal, že bych asi vymyslel pár vylepšení, jako které mě tam přišly takový jako ne úplně. No, ne, nevím, jestli logický, ale možná, že mohlo to být chytřejší. Já jsem si říkal, dobrá, ta bitva skončila a oni se hned v úvodu k tomu vrátí a začnou tam s tím nesmyslem. No, nám jich umřelo tak 50%, nebo nám jich umřela půlka, nám jich umřela taky půlka. Ten tam taky skrně ty kartičky, já jsem si říkal, od co, jaká půlka, jaký ty, to je tak nedůvěryhodný a... Já nevím, jako... kdyby řekli, nám jich umřeli do takové, nám jich umřela půlka, no, nebo tak jako, no, my jsme tam v podstatě vymřeli, nám jich zbylo třeba 10%. Půlka no, jednotky z Orlího hnízda 70%, nezapojili se pořádně do boje, nebo... A ne, 50, 50, 50, když jsi viděla, jak ta jednotka byla úplně zdecimovaná v minulém díle. No. A nebo ten... A já už se zase zohnil a vůbec nemám proč, protože to je furt skvělý. Ale někdy mě tam s tím teda štvou, ne? Nějak. To... Furt stejná sračka. Oni tam mají vyfutrovaný rozhovory za několik milionů. Ten scénář a nemůžou si pozvat někoho za pár tisíc nějakýho historika na vojenství válek bitev. Kdo jim tam prostě poradí nebo řekne upozornění na ty největší nesmysly. Čili co teď komentujete? Od Truny. Co minulou bitvu nebo co? No, minulou i tenhle díl. Co bylo špatně v tomhle dílu, že tam žádná bitka nebyla, ne? No, ale probíjali tam vojenské věci taky dost. No. Třeba jenom rozdělení armády, to se nedělá, pokud nemusíš. A nebo jak tam vedou ty rozhovory o těch armádách, tak buď je tam někdo, kdo je z nich nejlepší, kdo to zorganizuje všem, anebo je to diskuze. A ne, že někdo přijde s blbým nápadem a všichni to odsouhlasí. Ne. Víš, jak když... No, to je jedno. Asi jsem prostě přečet moc knížek o tom, jak se vede válka. A takhle teda ne. Ale mě na tom štve, že... Já nevím, přijde mi, že udělat líp nebo jakoby tady ty chyby odchytat není vůbec těžký. Stačí jeden člověk, který rozumí trochu vojenstvím ve starověku a bude prostě upozorňovat na chyby nebo prostě radit. Ale mi přijde, že tam takovej člověk není. Nebo že nemají prostě zájem to tímhletím způsobem jakoby řešit. Nevím, no. No, Jirko, nezdílíš obrazovku. Já? Sorry. My tam vůbec nevidíme, jaký tam krásný filmy, nebo co kopíruješ. Hele, já jsem typoval, že jsi nemocný, že si jdeš pro čaj. Pro co jsi šel? Pro jeden skicák jsem šel. Kdybyste potřebovali
Kdyby z vás zajímaly ty kánony rukou. Kánony rukou. Hele, já jsem si dělal spoustu takových těch zjednodušení na kreslení rukou. Kreslil jsem jednu dobu poměrně často, ale že bych se tím nějak jakoby výrazně řídil, to asi ne. No, dobře, tak já vám to ukážu, jestli asi to znáte, není to nic takového přeborného. Ukaž to, třeba to nějakýho diváka zajímá. Mě to zajímá. Je ruka je víceméně jako obdélník. Je rozdělený v půlce, kde dolní půlka je dláň, horní půlka jsou prsty. Prsty jdou jakože... Nejsou že hranatý, ale jdou prostě do oblouku. Potom pak je to rozdělený zase uprostřed od zhora dolů, kde že dva prsty jsou tady, dva prsty jsou tady. Potom je to zase, ty prsty se zase dělí v půlce, kde tady to je ten nejdelší článek. A pak, že zase tady se to pak zase rozdělí ještě v půlce. A to jsou ty menší. To je taková aproximace tohleto, no a to jsou ty menší články. To je asi takový... Jo, takhle, že to je jako ta dlaň s nataženýma prstama u sebe. Jo. No a teď je důležitý přemýšlet o tom, že je to trošku jinak, když se koukáš ze zhora a trošku jinak, když se koukáš ze spoda. Tohle z toho, co jsem tady namaloval, platí jako ze spodu. Jo, když tady je prostě jako dláň a tady pak bude palec. Ten palec, ten se teda jako z hlavy nepamatuju, ale že jo, ten je... tam nevím, jak jsou přesně ty proporce od hlavy, no. Ale mělo by to odpovídat skoro vlastně tomu... A já to mám blbě, no. On je to trošku delší, ten jsem to udělal moc malý, takže to je spíš takový diagram tady to. Ale tady pak prostě bude palec. No právě, když se koukáš ze zhora, tak tam je taková triky věc. To bude, jak se na tabletu. Zase si to jako uděláš, takhle si to připravíš, že jo, rozdělíš to v půlce, uděláš si tam ty prstíky. No a pak, že tady často si člověk splete, že dá klouby sem, ale oni jsou až zatím. To je jediné. To je jako takový jenom matoucí. Ne? A ještě jsou k malíčku svažující. Jasně, no, ještě všechno jde, že jo, všechno je to takhle, nic není rovného v těch rukou. Vždycky je to, že jo, tady máš ten nejdelší, že jo, ten ukazovák, a pak všechno jde. Jde k tomu ukazováku. Máte nejdelší ukazováček? Takhle, když tady je teda palec. Já nevím, třeba. Třeba jo? Já teda ukazováček nejdelší nemám. Jak se jmenuje ten druhý, ten fakáček? Jak se jmenuje fakáček? Prostředníček. Prostředníček, tak. Sorry, prostředníček jsem chtěl říct. Takže tady by to byl tenhle ten, když tady je teda palec, tak. Nevím, no já jako když dělám ruce, tak vždycky přemýšlím o té půlce a o téhle půlce. Já si většinou udělám jakoby dlaň, na ní si přidělím trojúhelníček na palec a na ten pak přidělávám na všechno jakoby ty články a klouby, nebo spíš takový pasičky z toho dělám dvoupestý, že spojuju ty dva pesty dohromady. No, prostě. Já se vždycky rukám, pokud možno vyhýbám, to je přesně to, jak říkal, myslím, že Proko v nějakým tom videu, že to je taková strašná zbabilost, ale když nemusím, tak ty ruce nekreslím.
je stejný jak s nohama. Tak to já třeba nakreslím, ale pak už je nedodělávám. Jenom, že je to v takový té fázi na půl, no, dost často. Že jakoby nakreslím tu hlavní formu a tam skončím. No a pak ještě taková poučka je, že prostě když děláš ty články prstů, tak je neděláš jako rovně, ale že ho děláš jakoby v kloubech uděláš je zakulacený a pak se to jako spíš prolomí. Takže pak to vypadá nějak takhle. To je docela... Tak on to nedělám, ale... No a tohle zase platí ze zhora, že jo? Tam, kde jsou ty kosti, když to ze spoda, tam je zase to masíčko, takže tam naopak musíš přidat. Tak jo, co budu dělat já? Mám tady tři skici, co se mi líbí. Asi já bych je docela zpracoval, no. Víš, co tam máš? Já nemám vůbec naskenovaný. Je takhle. No, tak nic neuvidíme. Neuvidíme ani Marie. Nic neuvidíme, ani Marie neuvidíme. No, leda, že bych je naskenoval. No. Co tam máš, Jirko, za reference? To je Hra o trůny? Ale zrovna tady ta se mi vůbec nechce dělat, protože tam teď přijde nějaká nezajímavá. No, no to je jedno. A jinak mě přišla úplně skvělá kamera teďka ve hře o trůny. Nebo nevím, jak se vám to zdálo. No, nevím, nevšiml jsem si žádné kamery. Ne, ten styl těch záběrů a to z toho tmavého do světlého funguje jim to úplně skvěle. Někdy to je takový, že se, že se mi to nezdá. No, teďka mě to přišlo fakt super. Úplně když tam byla Dani v tom v nějakém tom oblečení s tím šátkem, tak jsem slintal. Teďka za ní to, ta tma a teďka to osvětlení. No a myslíte si, že umře Daenerys anebo Jon Snow? Já nevím, já bych jim to přál obou. Myslíš, že musí umřít? Já myslím, že jako po tom posledním dílu musí jeden z nich umřít. Že to nemá jako konec jinak. A já upřímně mám radši filmovou Dany, no. No ale no, to je jedno, koho máš radši, ale kdo si myslí, že umře? Nevím. Myslíš, že oba přežijou, jo? Jseš optimista. Oba přežijou, na mě ten poslední série připomíná takovou tu veselou pohádku, kde běhají s kytíčkama. Hmm. Pomalu. Jseš naivní. takže čekám, kdy to jako napraví, takže si myslím, že jich tam umře hodně. Myslím si, že umře Jamie. No to už je na čase taky. Ten můj sympaťák oblíbený. No. Doufám, že ho nezabije sestra, že on jí třeba zabije dřív. Nebo, cítě, nebo že tam ještě... Arya stihne zabít Cersei dřív než Daenerys? To nevím. Ale upřímně, ta předpověď, kterou tam dali, já kdybych byl jako scénarista, tak bych ji tam zdůrazňoval a pak bych tam z ní nesplnil ani slovo. S kým? Ta předpověď, jo, zavře modré oči, zavře. A jo. Tak prostě bych jim to tam úplně naspíl, jako všichni si o tom budou mluvit a pak se z toho vůbec nic nesplní. To by byli všichni ti fanoušci zase naštvaní. To by právě, hele, taková ta věc, v čem byla charakteristický ty první díly, že nikdo nevěděl nikdy, kdo umře, jaká postava. Teďka si říkáme, tak umře Dany, umře ten. A já si říkám, tak teďka by tam mohla umřít třeba Cersei a další dva díly by se tam mlátily úplně dvě jiný frakce nebo částečně jiný. Nebo něco... Třeba by mohli umřít všichni, to bylo úplně super. To asi ne.
Proč ne? Mně by se to líbilo. Všichni by byli zombie. Vyhrál by ten noční král, nebo jak se jmenoval. To by bylo úplně cool. Já jsem ještě... No, to je jedno. Jako upřímně, zrovna teďka ten poslední díl, co byl teď, kdy to bylo včera, nebo především, včera, ne, to vyšlo. Ne, tak jo, především, ale včera jsem se na to koukal. No, tak mi přišel úplně jako, úplně trapnej prostě, jako fakt jako nic zajímavého se tam nedělo a jako přišlo mi, že mě fakt úplně všichni lezli krkem prostě, všichni ti z toho severu prostě, ty jako úplně nesnesitelní. A jenom jsem si říkal, že možná jediná dobrá věc byla, jak tam stáli u těch brán a jak bylo vidět, že Cersei nevyměkla. Prostě ta jediná to tam trošku drží tu úroveň. Ale mně se třeba nelíbilo, nebo mně se obecně nelíbí takový ty scény jako ha, a přijde překvapení a teď tam tu druhou scénu pokosejí těma šípama. A oni neudělají vůbec nic. To je taková ta věc, jako teď přijde, nepřijde, ale teď je postřelí. A co jako, co se tam stalo, jako no, kde tam bylo napětí a ani se tam nestačilo vybudovat, ani nestačilo proběhnout. A potom teda dobře pracovali s důsledkama, ale přišlo mi to takový, no, nevím, no. Mně by se mnohem víc líbilo, kdyby tam... No, aspoň byl nějaký jakoby větší náznak toho střetu nebo nestřetu. Jako myslíš z té bitvy ještě, jo? Jo, no, třeba z té bitvy na moře, kdyby z toho udělali nějaký zajímavý přepad, nebo a ne jenom otočku potopený lodě a smějícího se týpka, který střílí z hrozný dálky na strojích, který vůbec takhle na lodí fungovat nebudou. No, abych se divil, kdyby vůbec jako trefili ty protější lodě, ne, tak ještě jako letícího draka, jako to muselo. A další věc je, že ve starověku tady ty balisty na lodích byly, ale nikde se nepíše o až takhle devastujícím účinku. Tady sice mají ty čtyři do kříže, to čtyř napínání, takže je vidět, že jsou to prostě mnohem větší balisty, než třeba byly v tom starověku. No, to myslel Ken Qyburn, ne, tak to jsou prostě super balisty. Přesně tak, to je úplně jiná liga. Můžeš se rovnávat s nějakýma trapnýma historickýma balistama. To je super, okay, no. Prostě tak. Ty jako mě by zajímalo, jestli se mi ta ruka tak nějak sama jako smrskává nebo pohybuje, anebo prostě fakt jsem... Protože mně přijde, že ty proporce, jak jsem si na začátku odhadl, že jsou teď úplně jiný. Dokonce i ty pozice těch prstů se nějak posunuly. A už mám úplně strnulou a kašlu na to. To se mi jednou stalo, že jsem takhle kreslil ruku a pak mě hrozně bolelo. Ale úplně šíleně. Každopádně ten malíček, ten je nějaký bídnej ten. Nevím, já vždycky, když kreslím své ruce, tak mně přijde, že vypadají strašně buclatý. Já kdybych byl třeba teďka za Cersei, tak se tam vůbec neskrývám v hradu, protože oni mluví o tom, že armády by měly být vyrovnaný a když má zlatý najatou žoldáckou skupinu, je, jak oni se jmenují, Golden Company. Golden Company, no. Golden Company. Company of Heroes. Jo, zlatý společenství. Tak bych normálně s tím zlatým společenstvím prostě vytáhnul. No, to nejde, oni mají drakve, že? Takže tam jsou trochu v patový situaci. No a druhou stranu... armáda a Daenerys není vůbec schopná jako ten hrad bez tý ženový dobít, no. Teďka. A vůbec nerozumím, proč se třeba rozdělovali, no. A mně přijde, že Daenerys ta je úplně to, ta se úplně odepsala od té doby, co ví, že
že vlastně Jon Snow je ten velký bůh, tak už je úplně to úplně připosraná. Ale nechtěli jsme pomlouvat radši Marii, když tady není, nebo tak něco. Ať tady 2 hodiny nekecáme o hry o trůny. Ale když můžeš pomlouvat Marii, jo. Jo. To nevím, jestli jde pomlouvat Marii. Asi nejde. Ale teda nelíbilo se mi, jak tam řekla, počkej, co to tam psala? Jak tam napsala, že jsme šmejdi, to teda vůbec, jako. To nevím, kde na tom byla. To mi ta levá ruka dneska možná fakt upadne, to bude super. Já tady skenuju zatím. Pak bude jako líp kreslit, jo, když upadne. No, už nebudu moc dělat CTRL-Z. Už nikdy. Ale vůbec nestíhám ty videa. Jsem bez kluzu jak. Jaký videa? Děláš proko videa, neříkej. A to vůbec nestíhám. Ale to není taková zátěž časová. No jo, jenomže zase jsem byl celý víkend někde fuč. A namaloval jsem jeden návrh kámošovi na svatbu. A to je tak jako všechno. No, když to, já tady mám už asi 3 týdny plátno našepsovaný a natažený podkladovou barvou a vy si mi tady, a ještě jsem se nedostal k tomu ani, abych si nachystal barvy, nic, prostě to úplně marný. No teďka posledních 14 dní strašně intenzivně pracoval na chalupě, takže jsem neměl vůbec na nic čas. Super. Ale co mám kreslit? Jo, sdílím obrazovku, tak já si to vám připravím a vám to ukážu. Ukáž. Všecko nám to ukáž. No, až tak. Ale ty ruce se dají taky kreslit nějakýma gestama, ne? Něco podobného, když kreslíš ty gesta pro postavy, tak nějak podobně určitě jdou i ty ruce, ne? Nebo ne? No, asi jo. Že jo? Myslím, že to chce jenom prostě taky cvik. Mám tady 3 skici. Mám tady. Ukáž. Tohodle toho. Co aha. Má dole. Ten je to rohy. To je pak uši. Asterix. Asterix. Yes. Pak mám tohohle toho, ten mě přijde taky zajímavý. Konceptuální tohle beresáka. A pak to mám Obelix. Obelix. A pak mám tady toho. Ten teďka vypadá nejhůř, ale líbí se mi ta věc s tím štítem a s těma ramenama. Tady ta část je taková nic moc. Ty ale nemá ramena. Ty ramena by měly mít 2x tak větší. OK, nemá ramena, problém. Tak nejlepší je to uprostřed. Ten uprostřed. Hmm. Co ti líbí nejvíc? Jo. Ale má jednu tu ruku, má jako vyvinutější než tu druhou, mně přijde. Jo, tak já toho neřeším, když skicu, prostě jí tam nahodím a měl bys to nějak symetričnit. Takže vy jste chtěli toho prostředního, abych zkusil. Jo, domaluj mu ty křídla. Ty křídla. To no, s křídlama si asi udělám taky, protože protože je to Sukuba a ty máš rád Sukuby. Ne, to vůbec nemá nic společného se Sukubou, tenhle ten. Aha, tak sorry. To je, no, to je jedno. Pak to není Sukuba. Ale mohla by být. Mohla by být, ano. Tak já jdu na tady toho teda. Jestli to není jako tady jsou dole nějaký Sukuby. Ušla oportunita. No. Ale ty teďka malovat nechci. Jsem zjistil v deskovek, že mám
jsem přidělával nějaký kartičky a zjistil jsem, že jsem přidal 18 holek, nebo kecám 12 holek asi a 7 chlapů a říkal jsem si, ty vole Martine, a co jsi s tím měl dělat? Jako přidat víc těch holek, že jo? Myslel. Ne. Tak jenom holky prostě. No, právě, že jich mám tolik, že už je nedokážu dát ani do té deskovky a mužských postav tam mám hromadu. Jsem jednu holku předělával na chlapa a furt mě tam něco nesejí. A co to asi bude? Ti to můžu ukázat. A já to radši nechci vidět. Nepotřebuji. Ženský předělení na chlapy to nikdy nedopadá dobře. Jo, taky si myslím. Taky jsem z toho byl takový jako... Jo, víš to, já jsem chtěl něco říct a teď už jsem si vzpomněl co, jak jsme pomlouvali tu hru o trůny. Tak já jsem viděl teďka Kapitán Marvel film. Strašně jsem se na to těšil, furt jsem jako doufal, jak viděl jsem nějaký ukázky, myslel jsem, jak to bude boží a bylo to úplně největší zklamání roku. No já jsem slyšel jenom, jako, že to je špatný. Tam vůbec nevím, kde jsi to slyšel, že to je boží. Je to úplně špatný, je to špatný. Já jsem právě nikoho neslyšel. Tak to já zase jako si na hry od Trůny stěžuju, protože jsem do toho zainteresovaný, ale je to jako úžasný, to jako nepochybný. No Kapitán Marvel to byla fakt slátanina, já jsem se u toho fakt jako i nudil místem a říkám, ty vogo, to je možný. Jsem to ještě neuložil, jak na to koukám. Ještě všichni mluví pořád o těch Avengerech a ty jsem teda ještě neviděl, no tak nevím. Ale já jsem se těšil na Detektiv Pikachu a prý je to sračka. Pikachu. Ale teďka mám rozkoukaný. Včera mám tady toho chlápka předělanýho na ženskou předělanýho na chlápka. Dokáž. A to má fousy, to je v pohodě. No je takový jemnější, no. A tam prostě spoustu věcí úplně blbě. Je takovej, no. Takovej teplouš. No. No a to je tak jako... Co by nemohl být? Co by nemohl být? Když mu uděláš tu sekírku teplouškou, jak to, jak vždycky děláš ty malinký, tak uděláš mu extra malinkou, tak to bude super. Jsem to předělal, abych to mohl, aby to bylo jako, abych se na to nemusel stýdět. A jako úplně, když se na to jako podívám a hodím to do deskovky a pak už jsem to nechal. Už mě do toho vůbec nechtělo. Hele, já jsem ještě teda chtěl říct Jirkovi, že myslím, Jirka, ty jsi tady kdysi doporučoval. Koukej, jako z něj uděláš chlapa, mu přidej tady stín, ať má vystouplejší ty na dočnice, bude hned chlapštější. Jo, stín mezi. Protože, jo, že to je právě, že ženský to čas tady mají hodně jemný, ten přechod, protože to chlapy to většinou mají takový tvrdší, ten přechod. Myslím, by to mohlo hodně pomoct. Jo, rozhodně dobrá věda. A zlato. Nebo ještě můžeš... Jako to fakt bude, podle mě to bude strašně jednoduchý ho jako zdrsnět, jestli to je to, co chceš. Jo, mně spíš připadalo problém jakoby potom v tom tělu, než tam v obličeji. No v tělu mi nepřijde tak jako... Kdyby to bylo až tak hrozný. Nevím, no, něco mě tam hrozně svalo. Naopak, tělo se mi zdá jako dobře proporcionálně. No. No tam jako, že u těla tam je nejčastější to, že ženský mají větší boky než ramena. Ne. A ty to nemáš tak nějak jako... No, ne. Takový velký, tam nějaký velký rozdíl. Spíš bych řekl, že to je právě... Že to je stejný, ta velikost těch ramen, nebo spíš naopak, že ty ramena jsou větší, což u chlapů, jako když chceš nějaký ty heroický, tak tam to tak je. Tak jo, tak dobrý. Právě bych tam asi zasvětlil bych to brnění, aby se to tak nesplývalo s tím štítem. Jo. Jo, určitě. Určitě. Já jsem to úplně jako, jsem potřeboval udělat 12 kartiček za den, tak jsem
nebo kolik jsem dělal 12 za den, tak to je hustý. Takže jsem ty obrázky za stolik neupravoval některý. Takže jsem měl třeba tenhle ten obrázek udělaný a teďka jsem na ním prostě strávil, nevím, když jsem to předělával z té ženský prostě 30 minut a víc jako protože ještě tam mám dalších 7-8 kartiček. No. Jo, ale to je zase lepší. Jo, oddělit ty části od sebe. Jo, tak dík. No já jsem ještě chtěl říct to, Jirko, že ty jste kdysi doporučoval takový ten film s tou kyborg holkou, ne? Nebo už nevím, jak se to jmenuje. Alita, no jasně, Alita. Super no, film. Tak tu mám teďka rozkoukanou, včera jsem to dokoukal asi do poloviny, pak už prostě jsem musel jít spát. A fakt se mi to jako moc líbí, takže úplně se těším, až to dokoukám. Jakže se to jmenuje? Super akčňárna, ne? Alita. Alita. No, jako úplně jako zatím mě to nepřijde úplně jako akčňárna, ale přijde mi to jako úplně takovej cyberpunk, nebo fakt jako dobrý. Nebo taková oddychovka, no, prostě no. Mně se to hrozně líbilo. Jako já jsem od toho nečekal teda vůbec nic, že jsem do toho začátku ani nechtěl jít. Mm-hmm. Tak jsme na to nakonec šli a jsem byl hodně rád, že jsme na to šli, protože to fakt se mi to líbilo. Jako já mám rád tady ty filmy, které se jako nebojí do toho jako pořádně jako hrábnou, víš, jako třeba tady ty sci-fi fantasy, jako víš, jako že prostě to je vidět, že jo. To je fakt takovej hodně jako hardcore prostě jo. Ten kyber svět. Přesně taky, no, jako když jako mě se taky líbí, že když je to jako hodně přehnaný a ty lidi jako si to uvědomují, že to je přehnaný, tak to podle toho natočí, tak je to prostě dobrý. Ale když je to jako přehnaný, ale všichni se tam toho tváří strašně vážně, jakože to je to, tak to jako se mi nelíbí. No. A když se hrajou na reality pomalu, a tak to no, taky nemám. No přesně, no. Prostě, když chtějí udělat něco přehnanýho, tak ať je to přehnaný. Buď to musí být fantasy, nebo to musí být reální. A od Tuny jsou se tvářejí, že to je co nejvíc realisticky a, no. A pak na to tam občas jako dlabou, tak. Tam tě to prostě naštve, no. Pak ti to připomíná Úsvit templářů, kde na to taky dlabou a pak jim nevěříš ani tu středověkou realitu, že? Neviděl někdo toho novýho Robina Hooda? Já to viděl. Jaký to bylo? Kež bych to nikdy neviděl. Až tak. Jo. To já, když jsem viděl ty ukázky, říkal, tyhle, to než... No, já jsem koukal na ty ukázky a jsem říkal, tyhle, co to je za film, to je zvláštní. To je prostě jako jaký moderní středověk, co to je, ale na konci Robin Hood. Ty vole, to byl Robin Hood. Jako, mě tam úplně dostalo, tam totiž v jedné části toho filmu byl ten Robin Hood jako v nasazení prostě v té svaté zemi, jo, a oni to jako zpracovali úplně prostě jak teďka současný nějaký elitní armádní jednotky, oni tam prostě všichni běhali po městě, tak divžené v maskáčích, všichni měli prostě natažený luky a střelili tam po sobě úplně prostě jak z kulometu, jo, prostě, jo, prostě úplně... Úplně jako si umíš představit tam ty Delta Force nebo prostě já nevím, jakýkoliv jiný prostě vojáky, kteří tam jako se kryli za těma rohama, jo, prostě čistý a ty tam jako tak běželi. A na nějaké věži tam prostě nějaký ten Saracen měl nějaký samostříl, který střílel prostě jako kulomet, ty šípy prostě lítaly úplně jako fakt jako brutálně rychle. A myslím, že se úplně běžně zabodávali prostě do těch kamenných zdí a tak, jo, takže to bylo úplně fakt hustý. Ale to si myslím, že by se stejně zabodávali. To možná jo, ale ne takovou rychlostí prostě, jo, že ten týpek střílel fakt prostě já nevím, x šípů za sekundu, takže to bylo jako rotača. Já když jsem viděl ty ukázky, tak jsem říkal, tyjo, to je skoro jak Django prostě ve středověku, to chci vidět. Jo. Ale prostě bál jsem se teda na to víc. Já jsem teda... Já vůbec teda nechápu, když udělají prostě něco takového, tak prostě to prostě pojmenuju třeba i podle těch reálných skutečností. Protože mně se zdá, že jim to taky prostě velmi schodí.
když natočí film, já nevím, nazvou to Robin Hood nebo Král Artuš a vlastně dokonce toho bys nepoznal, že to je o králu Artušovi, jenom podle názvu, tak... Jo, no, to jsem taky neviděl, toho Krále Artuš. To teď je takových víc, takový, tak jako... Jako... Já nevím, jak to nazvat, prostě to je úplně nový žádr. Nevím, jako, proč to vůbec podle toho názvu pojmenovávají, protože... Protože na to lidi budeš... půjdou, že asi řeknou, a Robin Hood, to znám, to je dobrý. Jo. Prostě čistě kvůli tomu, že kdyby to nazvali Edmund, to Artuš, kdo na to půjde, nikdo neví, kde je Edmund. Jo, pak člověk si celou dobu říká, co je to za film? Jako to je regulární těžký fantazy, jo. No, si mám, jak se to jmenuje, s Pán pestem, ty přerostlí slonové, nebo s mamutama a v Anglii a on je to Král Artuš, no. Ale možná jsem na tady to prostě divné jen já, no. Asi nejsi, já myslím, že někdy je člověk fakt překvapený, co jako jsou schopni ti filmaři natočit. Já myslím, že dřív se tomu říkalo bečkový filmy, ne? To jsou takový ty sračky, co natočili rychle a levně a pak s tím dělali velký humbuk a doufali, že na to všichni půjdou. No, jenomže teďka se ty filmy netočí levně, ale extrémně draho. No tak. Já myslím, že třeba ta Hra o trůny vychází dráž než tady ten Robin Hood. Tak to asi jo. Tam měli 100 mega, myslím, na jednu epizodu. Ne, protože je to možná kecám. Ale jako hodně to bylo. To jsou prostě ty věci, co mě potom na tom trochu štvou, že oni si nemohli zaplatit, já nevím, 20 tisíc na každou epizodu za nějakýho historického komentátora, co dělal repliky starověkých bitev. A spousta by jim za to jim prostě zulíbala ruce, kdyby se toho mohla nějakým způsobem účastnit. A místo toho tam prostě nasekají hromadu stupidních chyb. Ne, tak to bylo to 100 milionů na sezónu, tam na tu poslední. A to oni to tak zvyšovali, že ta předtím ta byla asi o 10 levnější, ta předtím zase o 10, nějak takhle to rostlo. Takže míň dílu a další. No a těším se na další díl. Jo, taky. Já jsem tím Game of Thrones jako takový schovývavý, že prostě... Schovývavý. No ne, protože jako, když si přečteš ty knížky, tak to je hrozně komplexní, jako kdyby to měli... Hmm. Ale jako jsou tam... Jo, to je... Jako vždycky tam jdeš nějaký blbosti, no, ty si říkáš, no proč mě najeli prostě nějakýho historika, který... Ale tak nevím, no, co tam bylo. Proč si nenajeli tady Martina, ten by jim to všechno prostě vysvětlil, no. Bylo by. Proč se nezeptali na internetu, to by měli takového feedbacku. No já už jsem viděl nějakou analýzu té bitvy, že s nemrtvýma, jak to mají, prostě měli správně udělat. No jako dávalo to smysl, co ten týpek říkal. Já bych prostě udělal nějakou dlouhou, já nevím, řadu dopředu ohňu nebo nějakého světla, aby tam prostě mohli do nich pálit hnedka. Na těch 350 metrů nebo 620, kolik dostřelí ty katapulty, já nevím, jak ty jejich kvalitně dokázali střílet. A prostě do té doby do nich prostě střílili nějaký ty ampule solem nebo prostě něco takového. Ve chvíli, kdyby tam střetli, tak by tam nebyla nějaký tři řady stupidně postavených armád, ale tady ty dodrakové by byly na jedné straně. Kdyby vlastně došli do toho boku, tak by tam v podstatě dodrakové přijeli, rozmlátili nějaký ten bok a ty vepředu, ty, co by byly jakoby na tom největším náporu, tak ty by tam v podstatě bránili vždycky nějakou hradbu něčeho, z pozad čeho by jenom bodali nebo sekali
a jenom by ustupovali. Pak dohledu a pak úniková varianta bojová, kdyby se mlátil. Takhle bych to třeba nějakým způsobem jako koncipoval já. Pravda je, že ty katapulty si v tom filmu skoro nevystřelili, nebo jenom jednou možná. No jednou, no, že právě to tam říkal, že si vystřelili jednou pro efekt, aby ozářili do vtraky, jak běží na svoji smrt. Já ten týpek, co tam říkal, tak říkal, že by jako udělal nejdřív nějakou dlouhou zeď, kterou by nikdo jako nebránil, tam by nechal jako nakupit ty nemrtváky a za tou zdí by jako čekali ty dotraky a odchytávali všechny, co jako by prolezli. A když by bylo moc, tak by se jako stáhli. Tady pak by dal, jo, a samozřejmě, že sem by pálili právě ty katapulty. Ty by byly schovaný ve Winterfellu a pálili by za tu zeď. Oni třeba na tu zeď upozorňovali, že přesně na to neměli třeba takovou přípravu, ale prostě i bez té přípravy se dá vymyslet spoustu strategií, kde... On tam říkal, že prostě Římani nebo kdo postavil nějakou šílenou zeď a že jako se to dá postavit. Prostě všichni naběhnou do lesa, pokácejí to tam, vemou do sraky koně, odvezou to sem a že jako ty lidi na to měli, aby to postavili rychle. Jo. Jo, přesně tak, mají dost času a všecko vymluví. A nejvíc to sralo, že ten oheň zapálili za těma lidma, ne před nima. Počkej, jak za lidma? No, že takovou tu ohňovou zeď, jak tam měli, tak to zapálili za těma, za tou armádu, a ne před ním. To jako je asi dobrá připomínka. Počkej, jak před kterou armádu? Jako teď to nějak nechápu. No, ty máš armádu no. A místo, aby ta obraná zeď byla před ní a chránila tu armádu, tak to dali za ní. Ale já jsem třeba říkal tak jakoby ne s tím ohněm, ale prostě máš nějakou armádu a ty v podstatě ustupuješ a mlátíš spoza nějakých palisát, ty, co se probojou, když se probojou víc, jak by do toho poušel do nějaký. To je ale jakoby určitým způsobem stejný přístup. Prostě jasně, no. Nikde nenecháváš někoho obětovat a v podstatě jasně. Ustupuješ ze zdi z jednoho osnatýho drátu nebo z jednoho bojedou do druhého. Tak, aby tě nemohli žát. A když to dobiješ, tak nepotřebuješ mít druhou zeď a obranou nebo něco takového z druhé strany hradeb, ale potřebuješ mít bráněný předek. No. No. No jinak to ještě, jak jsem, myslím, že jsem to říkal i minule, že mně přišlo, že ten Tion konečně chcípnul zaslouženě, jako že mně přišlo, že kdyby takhle nechcípnul, tak bych úplně byl asi znechucený. Já teda nevím, ale to zase mi řekni ty, Martine, jako běžný postup vzít kopí pod pažbu a rozběhnout se takhle proti nepříteli, to jako se dělá. Pod paží. No tak jak on to měl. To já nevím. Přišlo, že to bylo úplně kopí to musí být co nejvíc pohyblivý. Kdo? V chvíli, kdy útočí s kopím, tak musí to kopí být co nejvíc pohyblivý v těch rukách, protože v 90% případech ti tý pozici, v který to máš, tak proti tý se člověk bude účinně bránit. To znamená, že ty v podstatě bodneš a pak musíš bodnout znova, aby z toho člověka obešel tu zbraně, něco takového. Když běžíš, tak si zkracuješ tu vzdálenost toho krytu. To znamená, že když běžíš s tím kopím, jak prostě fakt narychlo, tak ty bodneš, on ti to vykraje a jenom tím, jak ty se sám pohybuješ, tak soupeřovi dovolíš se dostat na vzdálenost, kdy ty nemáš šanci se chránit. Jo, přesně tak. Takže já si myslím, že prostě to, jak on se tam se rozběhl s tím kopím, že to bylo asi to nejhorší, co mohl udělat. Jako kdyby zůstal stát a čekal, až si k němu ten král dojde, tak ho mohl třeba... On by nešel, že on by na něj hodil nějaký rampuch nebo něco. Tak to asi jo, ale furt by to bylo víc epický, než prostě k němu přiběhnout a nechat se takhle trapně jako to kuchnout. Nevím, to by nebylo vůbec epický, by dostal rampou do krku a umřel by, no. Umřel stejně, takže jako takhle umřel úplně trapně. Já si myslím, že ty kopí měl hodit, ale no. Tyhle ty kopí, co měli, jsou naházení, možná nejsou. No, já jak ještě nevím, jako, jak dlouhý, nepamatuju si to. Můj tajný plán by asi byl, že bych tam do toho stromu někde do koruny skoval nějakého snajpera prostě z kuší a nechal bych ho tam jenom tak skovanýho až do poslední chvíle, když by ten jak se jmenuje, ten král tam prostě došel, tak bych ho střelil mezi oči a bylo by to vyřízený, jako nemusela tam Arya tak trapně skákat. No, tak to zase...
musíš to dát nějakým způsobem scénaristicky, to by nebylo cool. No, ale bylo by to vyřízený raz dva. Já jsem se taky říkal, tak vytáhne zpoza toho svýho pláště pod těma smazačenýma nohama kouš a střelí ho do ksichtu, nebo něco takového. No, on tam čeká, kouká, slintá. A... Já si myslel, že Bran udělá konečně nějaký kouzlo nebo něco. Tak on není úplně jako kouzelník, nebo jo? Ne, teď umí ovládnout vránu, hejno vránu, umí ovládnout prostě Hodora, tak mi neříkej, že neumí udělat nějaký kouzlo. Třeba toho krále mohl ovládnout, že? To by byla sranda. Třeba ovládnout vránu a vletět s tou vránou mu jemu do krku, nebo já nevím. Jo, jo. Když to by než by ta brána musela se zobnout v nějaký dračí skou, nebo jak se to jmenuje česky, Dragon Glass. Já si myslím, že by ten král nepřežil se smahnutí nějakém, no. Pak bych tam udělal takový to, jak to tam vysekávají ty zbytek těch nočních chodců, jak je tam posekává. No jinak to, jak tam oživili všechny ty mrtváky, tak to mně přišlo jako úplně jako dobře načasovaný, že to jako, to jsem úplně jim přál. To se líbilo, no, to se, jak tam oživili, hlavně jak oživili v té kryptě, to se líbilo. To bylo úplně brutální, to se jim, jako tohle to... To jsem jako řekl, cože, tak to jsou v prdeli teda. Jako jestli se jim něco fakt povedlo, tak to byla tady ta věc. To mě fakt jako vyloženě překvapilo, že to jsem nečekal. I když to jako dává smysl, že jsou v kryptě a jsou tam mrtvoly, ale... Já jsem... To nedopadlo. Teda úplně pro mě jako nejhorší věc díl, který se mě jako po strategický události líbil nejvíc, nejmíň, když bojoval Jon Snow proti těm co požírají, co stahují lidi. To byly ty Boltonové, ne? Boltonové, nebo něco takové. Tak to jsem úplně tak, to jsem tak celý díl, tam jsem tak byl a mě došlo, že vlastně postava Johna Snowa, kdyby tam umřela někde na hradbách, že by to bylo mnohem líp, protože bych si jako neznechutil a nepovažoval ho za úplnýho idiota. A... No, mě se, jako, já nevím, jako tu strategii, nebo tak asi nebudu nějak rozebírat, ale líbilo se mi, jak se tam hrabali přes ty obrovský hromady mrtvol, jako to bylo prostě dobrý. Jo. Tak to žádná, to bylo jako skvělé. Jako zase nemůžem všechno hanit, tady to. Jo. A taky se mi líbilo, jak tam celou dobu plánovali nějaký strategie, jak kdesi cosi a jak jsou v menšině a musí ho opatrně, jak kdesi cosi. A pak ho tam prostě vyprovokuje a John to tam úplně celý posene, prostě se tam rozjede a s ním celá armáda, takže na nějakou strategii můžu zapomenout, jako to taky bylo úplně cool. To mně se vůbec nelíbilo. Ne? Protože John měl být nějaký inteligentní člověk, co nemá v hlavě nasráno. A teď to je od začátku, ne? Takovej vůl. A najednou se tady ukáže, že má úplně brutálně a jako... No teď je právě, že ho prezentovaný jako mezi Daenerys a Jonem Snowem, tak ten Jon Snow má být ten z nich, kdo má ten... Kde jako víc podléhá rozumu, než nějakým emocím. No. Že tohle taky k těm úplně nesedělo. Ne? A najednou z nějaký těžký strategie, co tam mohli ještě třeba udělat, mohli tu bitvu docela škálovat, vymyslet poměrně zajímavě, tam udělá největší sračku světa. Největší sračka světa. To je úplně drsná, zdrcující kritika, kdyby to slyšeli prostě ti autoři, tak se to budou rovnou hodit prostě. A do toho tam těm Severanům dají štíty, jak kdyby to byla nějaká spartská armáda, cvičený jednotky, jak ty eunuchové se tam pohybují, přitom to jsou nějaký posraný Severané, co se mlátějí s dlouhýma mečma, jsou vole zlý kůžema,
a nikdo nemá stejnou zbroj jak ten druhý. A teď tam proti ním jdou ty hoplítové, tak jsem si říkal, jako, a kde se tam ty hoplítové vzali, nebo jako, ty jsou zdorné, nebo nějaká armáda z městských států? Ne, jsou to Severani. No. Jo. Takže tam jsem se, to byl za mě ten díl, když jsem jako neunes ze všeho nejvíc. Ne? A ještě teda teďka to k tomu poslednímu dílu, jak tam byla ta, já nevím, jak ona se jmenuje, ta Brian nebo Bren, nebo jak ta Bondka, jo. Tak s tím Jamiem, jak se tam spustila, to je úplně propadák, jako to snad ani není možný. Jo, to, co jsem si měl, že chudák Jamie myslel, jako až tak hluboko klesnul. No, ten chudák, ten divoký, ten úplně se ukázal jako nejlepší kulík, jako ten má aspoň charakter. Ach jo. To je ten největší hláška z těch posledních epizodách. Jaká? No Tormund, že největší hláškař. Jo, to úplně bezkonkurenčně. Kdo mi nasral do kávu, nebo co to tam říká? Jo. A tam se docela divím, že toho pošlou na sebe. Prostě jednu z nejzábavnějších postav. Největšího bíce. Mě taky zarazilo, že, jako, že najednou prostě wildingové řekli, že no tak jdem na sever, čau. Já vůbec nevím, proč jako co to tam leli jako o domově, když celou dobu říkali, jak si budou vesele žít prostě tady na jihu, ne? Jak je to tady super a já nevím co. Jo, tak tam už nejsou ty nemetví, tak... No ale furt je tam zima jak v pytli, ne? Jako... No, tak to se mi se líbí, to mě znají. No ale tak to je zima v zimě, tak to je o to horší, ne? No nevím, no. Co to nějak podívám? Třeba bude nějaký epický návrat nebo tak něco. Třeba se tam všichni na jihu pomelou a nakonec tomu bude vládnout právě tenhle, ten divoký. To by byla ironie, že? Kdyby prostě fakt jako ti divocí ovládli. To nejde, proč by to nešlo? Protože oni tady zdůrazňují nějaký tři království, ale ono tomu úplně tak není. Mě třeba docela vadilo, jak tam je království severní, pak tam je ono tyto, tam se furt mluví o sedmi království, ono jich bylo nějakých 10 přitom, nebo podle knížky jich psaných jakoby taky 7, ale jako mocensky jich je tam víc a některé ty království jsou v podstatě úplně zanedbatelné. Některé ty mocenské struktury, co vlastně nejsou ani královstvíma, jsou extrémně jakoby významný. No a to furt nevysvětluje, proč by divocí nemohli tomu vládnout. Protože prostě budou... divokých je nějakých 15 tisíc dohromady všech nebo 30 tisíc. Ale, no, ale tak, když se ale tam vymelou... třeba jenom v nějakém městě, kde se válka nikdy nedostala v rovině, v tom městě věží, tak tam to má nějakých 35 tisíc obyvatel, jako, nebo mnohem víc obyvatel, než je na celém celá ta rovina, celý ten bouřný konec, nebo celý třeba je sever a jich. A, jo, jasně, sever a jich, ale třeba ten sever je nějaký čtvrtý nebo pátý nejpočetnější království v té zemi. Pátý, na pátém místě. V seriálu Otony z toho udělal druhý nejsilnější. Jakoby vizuálně, ale to tak není. Jo. Natož nějaký barbaři z pozazdi, to
s těma mají problémy prostě severaní, protože válčí s těma zbylejma, ale... Já si tady blbnu. Je. Tady by se mi líbilo, kdyby to tam ovládli, to by bylo dobrý. Říkej si, co chceš. Ty voko, co to za Mírka má, co to je, co to je? Cože, co tam mám? Co tam máš? No. Co, no to je ten nákaz té bitvy. A jo. To dneska, to je teda úplně game of úplně fun, jak se to jmenuje, fun artovej ten. Ukáž, nákaz bitvy nevidím, vidím nějakýho svýho hnusáka. Aha. Jo. Jo. No a Klevon ukazoval jako ty vrstvy toho opevnění. No a to vidím taky, tak stejně oni museli vyzjistit, v jakém místě je dosah lukostřelců a v jakém místě je dosah katapultů. A ty místa musely být kurva osvětlený. To je jako podmínkou. A podle toho... No je úplně pěkně trapný, že ti do Trakové jeli tam někam do tmy, jako to bylo úplně nejtrapnější ze všech trapných. Ještě by bylo docela vtipný, kdyby, jak tam přijeli a zhasli jim všechny ty mečíky, tak kdyby je ten zimní král hned všechny proměnil a hned by to otočili a přijeli by zpátky jako mrtví, to by bylo úplně cool taky. Jo, Martine, co tam s tím provádíš? Já nevím. Tyhle, tady jsem si nakreslil úplně nějakou Yetiho tlapu. No, hodil jsem za to dva nějaký mý obrázky, zesvětlil jsem je, udělalo mi to nějakou takovou pochybnou plochu. Já do té asi teďka začnu malovat a tvarovat ty věci. Nevím, jak je to dobrý přístup. Spíš je to přišlo, že jsem dělal, že si tady s váma povídám a dělám tady úplný pe. No. My si tady s tebou povídáme. Musím podívat, co dělá ruka. Nedívej se. To už je jiná ruka. Jo, já už mám 4 ruky. Jo, tady mám... Čekaj, schválně. Tohle je zaručeně ta nejhorší teda, jo? Myslím. Jo, tady tam má pořádnej ten prst. No, to je takový dloubací. A pak mám tady ještě tyhle ruky. Přijde mi, že ty první dvě ještě jako jak tak, ale ty nový dvě jsou už takový slabší. Už na to dlabeš. No, tak jsem se zakecal, to taky pravda, a už jsem se tady nesoustředil. No. A nejsi sám. Kolik je? 9:45. No, se to uložím někde a možná zkusím ještě nějakou studijku. Jako kreslení podle toho živého skutečné předlohy je fakt jako náročnější než podle toho obrázku, to jako to se ví. To víš, není ten tak? Jmenuji to ruka jedna a ruka dvě. Strašně nápaditý. Už jsem úplně vykoukaný dneska taky bez tak, já jsem
Tady pracuji od 8 do 6 do večera. Dneska jsem měl celý den kóly a úplně to už tady taky šílím. My se bavili v práci, sice je super mět jako státní svátky ve středu, ale jako na jednu stranu máš jako, jakoby úterky jako pátek, ale zase čtvrtek je pondělí, jako, takže je to dost takový jako, cena je vysoká. Vysoká cena za pátek. Vysoká cena za pátek, ano. Tak, jinak ještě jako téma tady furt mám připravený, že bych někdy chtěl zkusit jako kreslit jako nějak to, jako interiér, jako nějaký pokojíček, jako už jsem viděl na Deviant. Co? Nakreslit. No, tak jako jo. Ale... Jako zkusit nějaký návrh? Ne, prostě jako podle skutečnosti, ale no, zrovna je, tady... Svůj vlastní, to je zajímavější. No jasně, ale přijde mi, že tady jak sedím, tak jako jednak mám rožlou lampičku a kolem je tma a jednak tady zrovna z toho místa, kde sedím, jako není nic jako úplně zajímavého, co bych chtěl jako kreslit. Jak to mi kumbále. To z paměti, ne? To víš, jak vypadá tvůj pokoj. No tak ale z paměti to asi nebude úplně ono. No, ale hodně by se naučil. Nebo by se utopil v tom, v čem, co nevíš, protože si neskoušel jednodušší věci. Na tohle téma, ty třeba, jo, ale... Mně se právě líbilo hrozně, jestli znáte ten Feng Zhu Academy, nebo já nevím, jak se to jmenuje, tak oni tam, ti studenti, mají strašně moc právě tady těch prací, že kreslí takový ty, jakoby pseudo 3D... Jo, 3D, ale to často jsou designy, no. No. To jsme taky dělali, no, to je to na CGMA. My jsme to dělali tak, že jsi navrhnul pudoris ze zhora, pak si to zkosil ve Photoshopu a vystavil nad tím tu prostorovou reprezentaci. Aha, to je zajímavý, to mě nenapadlo. Si to zkosit jen tak jako jednoduše, co s tím... Víš, jak to myslíš, a... myslím. Jako ono to je daleko těžší, než to zní. Jo, to je rozhodně. Že... Potom to vystavování, to... Je to jako hodně těžký a hodně časově náročný. Jako... Jo, že já jsem prostě nějaký, já nevím... Takovýhle půdory jsem měl. Jo, teď jsem si tady dal, tak jsem říkal, že to je bar. Tady prostě měly být schody, jo, Stůl jsem měl tady jsem měl barový židličky tři, tady jsem měl jednu lavici, tady jsem měl druhou lavici, třeba jak takhle. A tady jsem dal dveře. Já třeba to zkosení, to tě nenapadne moc. No, nenapadlo mě to. Jo. Takhle jsem to měl nějak navrhnutý. To jsem prostě za nějakou chvilku udělal. A teď jsem to měl ještě navrhnutý tak, aby se mi to vešlo do té budovy. Že jsem to měl jako odměřený nějak zhruba. No a teď, jo, děláš to, že si to dělat tak zkosíš pěkně. Dáš to do nějaký perspektivy, která se ti líbí. Prdele. Tak, no a teď to duplikuješ, aby si měl strop. Jak to udělám v tom? Ne. Jo, na napětím ani nedýchám. No, já taky ne. Mě napadá, jak to správně teď zkusit. Jo, asi nějak takhle. Jdem tady to jdu. No, teď to máš jako nějak připravený, že jo. Tohle teda ten nejdebilnější úhel, co jsem si mohl vybrat, ale budíš. Kdyby lepší, by to bylo, že jo, nějak, aby to nebylo tady rovně, ale aby to bylo takhle. Tak bys to chtěl mít.
Ale že teď si to jako propojíš. No a teď začíná ta sranda. Prostě, že uděláš bar, jasně, povodák, kostička. A teď, že ten bar musí být velký jako člověk, protože jinak se ti to všechno rozjede. Takže si nakreslíš tady prostě pajáčka. Tak, no, tak počkej, pas by měl být někde tady. Tak, jako pajáček. A teď jedeš prostě stůl, jo. A všechno to je takhle. Když to podělám blbě, jo, protože to by měl vlastně věc odsuď. No. A musíš to furt kontrolovat v určitý postavě, aby jako si pak neudělal lavičku, na kterou si nejde sednout. No a tak dále. Hele, super tohleto. Moc dík. No. Jako je to super, jako mě to taky nenapadlo, dokud mi to ten člověk neukázal to takhle dělat. A jako je to dobrý, uděláš to jako... Tady to je super jako třeba pro hry, kde to potřebuješ jako fakt přesně, to nemůžeš jen tak nahodit nějak. A my jsme ještě dělali to, že jsi to udělal ze dvou úhlů, že jsi vybral jeden úhel, třeba odsuď, a pak jsi to udělal třeba ještě odsuď. Jo. A mělo by to sedět, že jo, ty věci, kam jsi je posadil. No a mně se třeba líbilo v tom FNZ, tak jak oni tam mají, ale myslím, že to je FNZ, jak oni tam mají prostě ty aj celý budovy, jakože máš jakoby průřez třeba několika patrovou budovou, která je taková rozlehlá. To jsem taky měl. Ale udělal jsem tam jenom tady tu jednu místnost. Protože pak už jsem zdal, že to trvá nějaký čas. Ale, čekajte si vám ještě. Já jsem se párkrát něco podobného pokoušel udělat jako na papír, prostě do skicáku, ale jo. Přišlo mi, že to je strašně moc velký psychotou tuškou udržet tam všechny ty body a tak. A ještě vám ukážu, jak to vypadá, že to pak umíš. jo. No, tohle jsme měli pak jako, že ukázka, k čemu bychom měli jako směřovat, no. No, tady ten má právě lepší ten pohled, no. Jo. Že to neskusil to tak dementně jako já, že tam není nic vidět. Jo, a ještě, když to tak vidím, tak vím, ještě se mi na tom právě vždycky líbilo to, jakoby, že tam je tak jako strašně jednoduše i modelování toho světla, že máš prostě bílou šedou nebo tak, a že jako to tomu dává ten objem hodně, no. Není to úplně jako takový čprkavý. Je to no hodně. Právě tady to si myslím, že jde jako dělat, že si můžeš vymyslet jakoukoliv místnost chceš a nepotřebuješ tomu žádný jako velký referenci. Pak si třeba najdeš, jak vypadá, nevím, nějaká zajímavá skříň, jo, ale že ten nábytek není až tak sofistikovaný. Tak nábytek jsou většinou ty bedny, že jo? No, to jsou ty bedny, přesně. No, to kostky. Já jdu se psem, za chvilku jsem tady. Se psem. Si to udělíte velkýho bobana. Uděláme. A tady mám otevřený teďka, co jsem viděl naposledy na tom, na DeviantArtu, takový strašně pěkný pokojíček a nevím, prostě někde jsem na to narazil a furt se nějak nemůžu přimět k tomu, abych už to zavřel. A furt to tady mám mezi záložkama otevřený. Je to takový pěkný, jo. A mi se právě u tady těch modelů, těch pokojíčků líbí to, jak tam se dá modelovat to světlo, že prostě tam třeba s tím oknem necháš svítit slunko nebo tak, že prostě je to takový. No fakt ty interiéry mi přišly ze všeho úplně nejtěžší. Že jsme dělali, nevím, dělali jsme jako velký pohled do krajiny, já to jsem dělal to město, dělali jsme ty budovy, jsme dělali a dělali jsme různý vozidla, všechno možný, jo, ale ty interiéry to mě sralo ze všeho úplně nejvíc. Nebo sralo. No vozidla, já třeba jsem zkoušel nějaký ty třeba mechy, nějaký roboty nebo tak a tam mně přišlo, že jsem se vždycky za chvilku hrozně ztratil, protože že jo, jak ten má různě komplikovaný ten povrch a všelijaký úhly a tak, tak ta perspektiva se tam strašně, strašně jo, těžko udržuje. To já třeba jako, to mi vůbec nevadí. No. Ale tam je to je tím, že jsem už docela to dost jich naskicoval, takže tam už jako mám nějaký slovník.
tak řeknu. Já jsem právě si myslel, že na těch mechách se jako naučím tu perspektivu, jakože měl jsem spousty různých jako nějakých předloh z internetu a tak, ale přišlo mi, že jenom to jako obkreslovat, že jednak i to obkreslování prostě moc nešlo, když nejsi jako dobrý v té perspektivě. No, prostě u těch robotů tam je to těžký to obkreslit. No, právě. To jsem taky přišel, že prostě já jsem zkoušel taky začátku dělat nějaký kopie, a zjistil jsem doprdel, já to nedokážu tohle z toho udělat. Kolik tam prostě těch jako součástek má a v těch úhlech, že jo, co se tam různě napojuje. A dost často jsem potom sklouzl k tomu, že jsem to jako fakt zjednodušoval na nějaký velký jako jednoduchý objekty prostě, nebo nějaký kostky a tak, ale takhle to asi taky nefunguje, protože já nevím, prostě to nemůžeš pak naskládat na sebe, nebo to nedrží dohromady, já nevím, je to takový. Ukážu mýho oblíbeného kreslíře robotu. Já už jsem ho tady asi ukazoval. Ale tam jako toho udělat kopii tady toho týpka je fakt těžký. Dělat takovýhle věci. A s tím jsem měl začátku strašný problém, jako to vůbec jak jako pokopírovat, aby to vypadalo jako něco. Protože no tady myslím, že je problém v tom, že on má hodně ty hrany a tak zaoblený, ne? Že to prostě vůbec není jako jednoduchý. Ale to nemusí mít, tak on, taky jsou zaoblený, ale ty tvary jsou právě docela složitý, že tady zrovna na tom jsou ještě jako docela v pohodě, když tak na to koukám, ale někdy to má, takže tady to je takový lepší příklad. To asi má dobrá na toho, to nevím. Tenhle ten. Jo, že jsou to prostě jaký zvláštní tvary všechno. Jo, že jsou tam, když se koukneš třeba na tu hlavu, tak to je takový dost komplexní tvar tady to. Jo, že tady prostě nějaký válec, na to je přilepený další válec, tady je to vyřízlý, tady je to vyřízlý, na to je přilepený zase nějaký krychloválec, tady zase nějaký válec, tady je to tak různě poslepovaný a že to vytváří takový strašně jako komplikovaný tvary. Když to pak máš jako dát do správné perspektivy všechno, tak to není úplně prdel. A ještě tady u těch takových těch humanoidních robotů, tam jako ať chceš nebo nechceš, tak potřebuješ jako trochu i jako tu anatomii jako těch skutečných lidí prostě, abys tam dostal nějakou, ale jo, jako ne. Když prostě, jo, ne. Nějaký proporce, ruce, nohy prostě, ale jo, já myslím, že jo. A mě to úplně jedno, můžu dělat velký nohy, malý nohy. Tak můžeš, ale musíš to udělat tak, aby nepřepadnul, no, to je asi no. Tak, co. No nevím, já když jsem se pokoušel, tak vždycky prostě to vypadalo úplně strašně, jako, takže já myslím, že nějaký to, kromě té perspektivy, tam musí být ještě nějaký to know-how, jak takovýho robota jako anatomicky sestrojit. Příště dělat roboty. Ne? No. Ale zase, jako, já si myslím, prostě jde o to, jako to zkoušet a dělat to, že jo, když budu tady, udělám tady 1000 robotů, tak budu úplně někde jinde, než když se tady jednou za čas snažím jednoho skopírovat, že jo. Jako jo, tak jsem to já udělal, no. No. Ne 1000, ale nevím, skicák jsem udělal robotu jenom. Já jsem prostě chtěl pochopit, jak to ty lidi dělají. Já jsem kdysi to taky tam našel nějakého týpka, myslím, že to byl nějaký Rusák a on měl ty roboty úplně boží, ale fakt jako strašně rozmanitý, ale úplně prostě fakt jako úžasný, prostě co kousek, to zajímavý kousek, no. Co kousek, to zajímavý kousek. Řečení. Jo, já vím, já jsem totiž, jo, to bylo ještě možná v době, kdy jsem si hrál s tím Blenderem a já jsem právě uvažoval, že bych ty jeho roboty jakoby udělal ve 3Dčku, že bych z nich udělal prostě si modely. Ale to bylo dost takový jako hodně optimistický. Martin je prý příště s tím roboty. Nebo ty. No. Jako to bylo taky jedno z témat, co jsem měl jako tak nějak v hlavě, ale nějak jsem říkal, že to asi nebudu navrhovat.
To Marie by mě s tím určitě poslala do háje. Toma, tu můžem pomlouvat, že? No. Marie nerada kreslí roboty. Ježiš, Maria, jak to může být? Se schválně podívám do mýho adresáře. To máš v adresáři. No, jestli mám adresář s robotama nebo ne, já myslím, že už asi ne. Ale mám tady adresář s Louis-Royovýma obrázkama. To jsem taky viděl, že dost lidí ho třeba kopíruje, že malují obrázky podle něho. To, co mi dřív viděl, už se mi nelíbí. Louis Royce. No, Louis Royo. No, to je ten... Ne, tady ten pokojíček to není, že? Ne, to není. Ne, ten pokojíček není od něho. Jaký pokojíček? Já vidím jenom bílej ten. A to je v odkazu v chatu. Jo. Louis, dělá takový polonahý holky. No, polonahý holky s monstrama. Mně se to vždycky strašně úplně líbilo. Já to napíšu úplně blbě do vyhledávač. Já třeba mi to najde něco. A ještě to jsem někde viděl, že on dokonce aha, maluje i nějaký ty jako obrovský malby jako na stropy katedrál nebo něčeho takového. Myslím tě, to jsem že tě neslyšel. Tam mě vždycky přišlo, že tam je polovina věcí nějak divně. Nějak jim to tam vždycky nějak... Nevím, no. Má svůj styl. No to rozhodně. No, on totiž... Jak se řekne strop? Ceiling. No, musel ceiling. Slovo jsem za ní nepoužil. Jakoby přijde, že moc nemaluje hmotou, ale jakoby nějakýma liniema nebo něčím takovým. No, je takové něco mezi komiksem a něco mezi ptávím. A to teď tady nikde nemůžu najít, ale viděl jsem někde, že právě vymaloval úplně celý takový klenutý strop někde. Katedrála. Těma no. Svýma prasečínkami. Třeba to je to, co vyhořelo, já nevím, no. No, to asi ne, no. O tom mám jiný pochybnosti. Pak ještě ten druhej, ten, myslím, ten Boris Roy, ne, Boris... Jo, celé stranou ten dělá hlavně chlapy. Boris, jo, Boris Valio, Valio, ale aj ženský dělá. A znáte tu jeho manželku? Jo, ona taky maluje, nebo něco. No, to je tam, je to Julia Bell, pamatuju si dobře. No jo, Julia Bell. Zkusím jenom vypnout ta... Ne, musíme se odpojit, no. Ach jo. Teda. Teď to tady někde najít. Už sdílím? Už sdílíš. Jsem nejlepší. Yeah. Ty Borisovy obrázky někdy, kdysi jsem toho si aj tiskl barevně na tiskárně a vysil si je po pokojíčku, ty byly fakt jako hustý. Jo. No. No, nemá takový hodně realistický, no. A ta jeho přítelky něco maluje teda? Ta dělá nahý ženský se zebrama. No. Ale to ještě, oni to všecko malují jako tradičně, oni to nedělají digitálně. No, to je tradiční, jo. To je úplně hustý, jakože prostě, to jsou aj třeba ilustrace knížek a tak, a pak je to prostě úplně výbrků.
Jako ten skill mají, no. Skill mají, to, co dělá Malecho, se mi nelíbí, to, co dělá Julie, se mi líbí, ale skill mají. To jsem chtěl říct, že to, jak jsem kdysi odebíral ještě ten časopis, ten Imagine FX, tak tam byl jeden, byl myslím věnovaný právě tady těm dvou, jako oni tam je nějaká sekce sketchbook a oni tam právě měli nějaký svoje skici a nějaký keci k tomu, takže to vím právě, že tam byla i ta jeho žena, že to tam tak jako rozebírám. Já to ještě odebírám to jako digitálně. Mm-hmm. Myslím, že oni musí být úplně super cool na tu anatomii. Vždycky by mě jako zajímalo, jestli na to mají fakt jako nějaký reference nebo modely, nebo jestli mají, ty mají modely. No? No, nevím, jestli on, ale ta Julie, jo. Mm-hmm. To jsem někde viděl, že to říkalo. Vždycky mají modelku. Pouze ní nemalujou. Ale na anatomii je jinak super ten Proko. Proko, jo. No ne, jako mě už těch pár cvičení, co jsem teď dělal, tak si myslím, že mi jako hodně pomohli. Takový to landmarks, jak tam vysvětloval, tak to jsem hned začal používat. To je co, landmarks? Že vlastně jsou takový jako orientační body na jo. těle. A jsou to vlastně, většinou jsou to vystouplý kosti. Třeba ty jsou u každého tomu jsem stejný. Se ještě nedostal, ne? Jo, kouknu na to zítra. A ty robofazole, ty jsou taky dobrý. To je taky super cvičení, že se naučíš o tom přemýšlet, jak je to tělo zkroucený. Nejsou to ty fazole jenom? Nebo robofazole? No, oni jsou fazole. A potom je tam geometrie, pak jsou tam ty orientační body a pak tam jsou robofazole, ty byly tenhle ten týden. Ja. Což jsou zase ty fazole, ale už nemáš koule, ale máš krychle. Takže musíš kreslit ty plochy, kde jsou. A tím tak je to dost těžší. Ale zase ti to pomáhá jako si víc uvědomit ty souvislosti. Jako, já jak jsem je to hrozně pozadu, no. Přijde. Takže to děláš, jo? Takže to, já jsem to tady nepřekládal, ty robofazole, jenom jsem tam k tomu napsal takový výcuc. Bylo v pohodě, asi to není, si to poslechnu tý angličtině, až se k tomu konečně prokoušu. Teďka se budu chystat na ty body, myslím. Ty jsi plus s těma titulkama, protože tam ty jsem tam udělal práci. S čím si to? Robofazole, to zní taky dost high-tech. Tak jsem to přeložil, ale myslím, že to tak tam taky tam nějak říkal. Jako. Robofazolačka. Já si tady u toho zavěj oči, to je hrozný to je. Mně se vůbec nechce spát. Ne? To jsem teď byl nachcípaný celý víkend. No, ještě to slyším trochu. No, to jsem byl úplně nepoužitelný, to bych jako žádný hangout nedal, ale od pondělí už měl líp, no, takže už jsem mohl pracovat. Teď se jako jsem byl z domova, protože jsem se bál, že bych všechny nakazil. Je, já jsem měl ten barák udělal moc velký. Jo, byl jsem v lese a chytnul jsem 18 klíšťat. Cože? To jsi nedával moc pozor.
No to se nedá dát, pozor, ne? No, dá, si vysoký nějaký kalhoty, můžeš si no, vzít. Tak to jsem měl, měl jsem vysoký kalhoty, měl jsem týkačky, měl jsem tvé mikiny. Bčko si vzal taky? Bčko jsem si nevzal. A podle mě to je kec s tím Bčkem. Chlastili jsme tam pivo, jak to? Má být taky v sobě Bčko? Nevím, no. Nebo možná, že to nějak funguje, ale... No, nevím, já si nemyslím, že to je kec, ale jako nemám to potvrzený. Všecky si myslím, se vytáhlo. Myslím, že se ten účinek toho Bčka přeceňuje. Jo. No, prostě jsem chodil po nějakých těch senčích stezkách. Byli jsme tam celý víkend. Takže jsem v tom oblečení jakoby jo, spal i to, takže ty klíště tam měly asi dost času se prostě tím oblečením prepracovat. A ono si člověk moc nedovolí, jo, já nevím, když je tam 6 stupňů, prostě, nebo v noci třeba i míň, sundat prostě všechno oblečením. Takže spíš si na sebe všechno oblečení nedá, ještě si na sebe vleze do spacáku a přehodí další věci, no. No a všech se zbavil? No, teď jsem nerozuměl, měl jsem nějaký výpadek no, signálu. Jestli se zbavil všech těch klíšťat, co na tebe nalezli? No všechny jsem si je sundal, ale už byly zakouslí, no. Jo. Já jsem teďka vytahoval malé taky jedno klíště teda, nebo v podstatě dvě. Máme takový super přípravek, je to jakože namrazení, než si to znáš. Neznám. To prostě takový sprejík, že tím jakoby na to šplíchneš a ono to zmrazí to klíště a tvrdí, že to je jako strašně super, že ono pak tě jako nenablije do té rány prostě ty choroby a tak. Aha. Že se pak snáš jako vyprošťuje. No ale nevím, jako jestli to je pravda nebo není, ale každopádně přijde mi, že se vyprošťuje furt stejně blbě jako vždycky, takže nevím. No. Ale zrovna teď se mi úplně po první v životě se mi stalo, že se mi fakt jako nepodařilo to klíště celý prostě vyndat. Jako vždycky jako to šlo a teď zrovna nějak jak na svinu ne. Tak jsem z toho byl takový trošku ve schýzi. Tak jsem furt jako hledal, co s tím. Zajímavé, jako, že jsou na to různý názory teda. Buď jo, prostě bezdálně vypitvat, anebo tu hlavičku tam prostě nechat být. No, jako oni dřív říkali, že prostě máš jít doktorovi a nechat to odstranit. A teďka říkají, že prostě to nechat být, že si tělo s tím poradí a že to je jedno. Já teda, jak jsem ze sebe vyndával těch 18, tak se mi jedno taky podařilo ujevat. No, ale všechny byly vlastně menší než špendlíková hlavička. Tak jsem si to akorát brutálně zdrásal to ráno a pak jsem si říkal, ty oni stejně jako po 18 klíšatech, jestli nějaký bylo nakažený a jestli to stačilo předníst, tak to stejně nebude to, kde mě zbyla ta hlavička, že? Tak jsem to pak neřešil. Nebo zbyla hlavička. Ono to je takový nějaké malinkatý, tak nebo já si to ještě vyndávám. To je další věc, co vlastně už nikdo nedělá. A jak jsem byl zvyklý chodit na tour a viděl jsem nějaký dokument o tom, někdy kdysi dávno, nějakých 20 let starý, a tam ukazovali, jak se vlastně vyndávají prstama, když v podstatě chytneš klíši někde v lese, jak se ho prostě co nejrychleji zbavit. No. Mm-hmm. Takže tímhle způsobem se vyndávám já. Chytneš ho za hlavičku, zmáčneš a ono se pustí. No. No tak ale to musí být fakt jako čerstvě zakouslý, ne? Když to jako už máš další. Ne. Já nevím, kolik jsem měl. Teďka 18 jsem takhle vyndal klíše a předtím jsem jich mohl vyndat 20. No a když ho takhle anebo z někoho jiného. Když ho takhle chytneš za hlavičku a zmáčkneš, tak to jako hned jako se pustí? Nebo jak to jako má fungovat? Ty mu vlastně, ty se snažíš těma nechtama se mu dostat co nejblíž těm kusadlům a k tomu mozečku. To znamená, když ho budeš mačkat někde jakoby u hrdničku a u zadečku, tak tam to nemá žádný efekt. To znamená, ty se snažíš dostat co nejblíž k hlavice, co nejblíž těm kusadlům, ty ho zmáčneš a on, jak je najednou ochromený, jak má najednou zmáčený ten mozek a tak, tak uvolní ty
tu hlavičku a ty pacičky a to, co všechno to by má zaklesnutý a jde vyndat. Jenže když se ti to nepovede, tak jo, ale to je stejný asi tak jako můj názor, kdybych si vyndával 18 klíšat jiným způsobem, tak z 18 stejně nějakým způsobem jiný, jinak urvu stejně. Takže jako myslím si, že je to zajímavá teorie. Je to zajímavá teorie a zajímalo by mě, jestli ty klišťata taky o tom vědí, že by se měli teda pustit, když je chytíš. Tak hlavně nesmíš tahat ze zadeček, to je prostě no, kokotina. To je jasný, jo. A člověk tomu taky musí jakoby získat cit, protože ve chvíli, kdy ho vezme, jsem to jednou vytahoval takovým kamarádovi a bylo to hrozně napet. A hrozně nerad to vyndávám jiným lidem. Protože ty vlastně nemáš ten cit, jak to vlastně, jak tě to vlastně tahá za to místo. Cítíš jenom polovinu prostě toho a není to dobrý. Ne? Takže když si to vyndává člověk a je někde v přírodě, nemá možnost užít jinou metodu, tak se na to dá přistupovat, ale jinak asi bych to nevím, no. Já to tak vyndávat umím, no. Ale a druhá věc je ta, že ti říkají nevyndávat rukou, protože se můžeš i vlastně přes ruku na sebe nějaký bordel přenést. No. Na druhou stranu, když je v tobě zakouzlý a je v tobě zakouzlá hromada, tak už asi nemá takový význam řešit nějaký. No, oni toho nakecají. Nebo, no tam je spoustu věcí. Jako když se na to podíváš, tak každý čtvrtý klíště má v sobě nějakou chorobu. A, jo, takže když mám 18, tak každý čtvrtý to znamená, že bych mohl získat nějaký 4 choroby, nebo minimálně na 97% jsem měl na sobě nějaký klíště s chorobou a na 50% jsem jich měl třeba na sobě 5. No. Tak to je docela slušný. Druhá věc je ta, že ty klíšata vlastně ta přenosová schopnost je prostě, když budeš spát s HIV pozitivním člověkem, tak já nevím, bez kondomu nějaká, je tam nějaký procento. Jakoby nakažlivosti, když budeš spát s kondomem, tak je taky nějaký procento. To znamená, že ta přenosovost, já nevím, dejme tomu, od toho píšete, od závislosti, jak tě dlouho se je nějaká. A já teda nevím upřímně vůbec jaká. Ale bude rozhodně nižší jak 50%. Ne? Jo. Byl jsi na nějaké bitvě nebo co? Že jsi byl v lese? Nebo jen tak na čundru? Byli jsme u kámoše na chatě a já jsem tam potom šel na samostatný výlet a šel jsem na takových po těch srnčích stezkách, tak tam si myslím, že jsem to mohl chytnout. A nebo mě napadá ještě jedna věc, jako ožralej jsem se tam ale právě. No to taky, ale je tam taková vodárenská věž. Já jsem se tam podplazil vlastně v trávě v přírodě v takovýma dvouma příkopkama, kudy tam mohly taky prostě probíhat menší zvířata do toho areálu. Takže taky to v podstatě byla nějaká migrační trasa a tam jsem se v podstatě vyloženě plazil v blátě. No. To jsou věci. Já jsem se plazil na gauči a hrál Witcher. Witcher? Bylo úplně blbě. Zaklínače. No jo.
A co Gwent ten novej? To jsi zkoušel nebo ne? Gwent jsem zkoušel. A mně se to docela líbí, ale už jsem to dlouho nehrál. Mně se to hafo líbí. Akorát je to prostě anglicky, takže když se ho chce člověk zahrát, tak dvojnásobek času studuje a třetinu hraje, no. Aby věděl, aby tam měl nějaký účinný strategie, aby mu to fungovalo. Bo my jsme tady v chodě měli Gwent Cube. Teďka to už asi nefunguje. To bylo vlastně s tím strojky, ten byl vytěšený karetně a pak je ten počítačový. Takže ten karetní jsem hrával skoro profi, nebo Jo. jakoby. Skoro. Tak za dvě frakce jsem byl dobrý, víc ne, no. Jednou jsem skončil druhý, no. Nějakým tu menším lokálním turnajem, ale jinak ne. Jinak jsem spíš končil v těch nižších pozicích. No, vlastně na tom Zaklínači, tak tam je hodně podobná ta karetka, co jsem hrál s Jaroslavem, když jsem s těma lokacema. To je Co tím ten... lokace má? No, jak máš pět lokací a snažíš se ovládnout. Jestli to říkám dobře. Já nevím, co jsi tam mohl hrát za frakci, ani nevím, v jaký fázi jsem měl tu deskovku. Já jsem hrál za frakci, kde byla ta nahatá ženská, rozhodně. Jo, ta nahatá ženská, tak to buď byly, teď záleží, v jaký fázi byla ta hra. Buď to bylo za Barbary, anebo to bylo za Temný Loredana. Ale vím, ale měla nahatý prsa teda, nebo Až takhle, jo. no. Jasně, desterný, vím. Tak vidíš, tak už jsme to identifikovali. Jaroslav hrál za nahatý prsa. Jo. Kdo to nečekal? No, tak já si zatím nemusím hrát na žádnou jako morální korektnost, nevím, co takovýho, no. No tak Jako vlastně. s těma sukubama určitě ne. Ale jednu jsem tam teďka do té deskovky přidával. Ale jenom jednu, nedával jsem jich tam víc. Sukubu, Jo. jo? Právě Vidíš to. té frakci temných lordů. Tak tam je taky spoustu podobných mechanik. No, co je v Gwintu, no. Mně se na tom Gwintu líbí, že to je jako, že tam ty mechaniky jsou trošku jiný než v těch klasických Magickách nebo Hearthstonech. A tak, to je prostě něco nového, takového, něco jiného prostě. No, nevím, nevím, zatím ten obrázek vypadá hnusně nic než ve skici. No. Co to máš za předlohu? Nevím, ale je dobrá. By se ti z toho chlapíka taky nestala ta ženská, to by nebylo úplně ku prospěchu. To ne.
Toho se nebojím. Spíš jsem si říkal jako něco tematicky podobného. A barevně. Já už nemám ani ten čaj. A mám ještě. Já jsem si dělal teďka nový pivo. Jsem slyšel. Zajímavý. Je to co? Zelená, není zelená, ale to je normální hnědá. Sorry. To pak tam máš zabavili. Aha. Asi tam máš hodně výrazný oranžový u sebe. No ne, já jsem koukal na to předlohu. Na předlohu. Tady to není zelená, že to je... Mně to připadá zelený. No a když se koukne, když se kouknu na to... No je to žlutá s... Mě do... Jako do zelený to má... Jako je to žlutý, dobře, je to hodně tmavě žlutá. Ale to mně to je... přijde jakoby taková ta bláč... To přijde, ale ne, jako když... Olivově zelená tmavá. No. A teď? To je taková... Ale žlutá s černou dělá zelenou. To je... Přijde mi to zelený. Než jakoby spíš hnědý. Nebo... Žlutá s černou dělá zelenou. To přijde hnědý. Hnědý. No, záleží, kde asi považujeme tu hranici hnědý a zelený. Jo. Že to není ani o tom, jak to třeba vidíme, nebo to, ale k jaký barvě se přikláníme, že víš jak. Jo. Ozval se vám, jakou jsem dělal poučnatku? Poučnatku, to myslím, že ne. Ne? Takovou v lese? Ne, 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 tady to není v lese, ta visí na provázku. Proč? To vám jsem ukázal, myslím, že jsem docela povedl. Já jsem vám ukázal určitě nějakou předverzi, ale ne tu finální. Já to nemůžu zatím teď ukázat, tak to chci ukázat aspoň vám. Protože to bude potisk na trička. A on říkal, že by ocenil, kdybych to neukazoval, dokud ty trička nebudou hotový. Se bojí, aby mi někdo neukradl ten nápad. Takovouhle. Jo, to jsi ukazoval, jak jsem ti říkal, že máš špatnou anatomii, ale to jsem viděl v nějaký tý variantě. No, tohle to už je finální verze. A co to má v tom, v té pavučině? Hele, to je... To je 20-tisíčná koska. Jo, že jeho společnost je jako Session Zero se to jmenuje. Já nevím, co to přesně v D&Dčku znamená,
ale prostě nějaká nulový sezení, nevím prostě. Asi když se setkají v hospodě, nevím, co to znamená. No, říkal, a on právě na tom tričku vepředu jsem chce pavouka, to jsem mu navrh jídlo pavouka vepředu. A to budeš bude... ještě upravovat, nebo ne? Ne, to je jenom takový jednoduchý. On to bude jenom jako na... Jo, jenom malinkatý. Jenom takový malinký, no a na tom bude mít tu kostku na tom zadku, to si říkal, že už jo. Tam dá sám, že se s tím trošku pohraje. No, jsem zrovna, jo, tady to mám vlastně nějaká, takhle to má jak vypadat. Jo, to jsem tam už dál. No, tady to má jinak nohy, že on, tohle se mu nelíbilo ty nohy, tak jsem ještě nějaký jiný nohy tam dával. Jo, takže se jenom to vystřihne. Já s tímhle jsem docela spokojený, jak to dopadlo. Že... Teda ty nohy trvaly pekelně dlouho, ale... Ty nohy jsou hodně zábavné. Že jsem si nechal tady tu verzi, kdybych náhodou chtěl s tou udělat něco jiného. Co mě trochu vadí, když to přepneš, je, jakou barvu bude mít to tričko? No to si může vybrat, že on to má černý. No, já teda nevím upřímně, jak to vůbec jako udělat jinak. Jako jasně, já jsem udělal, že to těl černý právě kvůli tomu, aby to dobře vypadalo na tom tričku. Jo, to si myslím, že je fajn, ale ve chvíli třeba ta bílá niť nebo nějaký takový ty věci můžou podle mě hodně zanikat, no. Můžou být hodně utlumený, no. Když to hodíš třeba na oranžovou, tak jo. Přijde mi, že některý... ta paučina je totiž bílá v reálu. A ty bys jí potřeboval mít na takovýhle grafický věci třeba černou. Ale pak to nebude vystihovat ten materiál, takže... No to se... No uvidíme, co mi řekne. Já si myslím, že budu ještě asi dělat nějaký úpravy, protože právě nevím, co ta tiskárna udělá s těma malýma linkama. No. Jo, přesně to myslím. Jo, toho se taky bojím, no. Že jako po výtvarné stránce, po charakterové stránce, jako všechno OK, ale tady v tom mám docela jakoby obavu, no. Že se to třeba muset, že se třeba ty paučiny prostě budou muset udělat černě, anebo to bude muset tisknout, a, že některé věci budou bílé, některé věci budou černě a bude to muset tisknout na barevný tečka. Aby to jakoby vyniklo, nevím. No, to by se prostě musel asi nějak... No, uvidíme, s čím přijde, až to bude tisku. Já si myslím, že ještě... On říkal, že ještě bych chtěl nějaký návrh trička, že to by se mu líbilo. Myslím si, že ještě budeš muset někde použít takovou tu linku toho Leonarda da Vinci, že někde má jakoby větší sílu, větší hmotu a někde jakoby tenčí. Víš, co myslím, nebo nevíš? No, jo, vím, no. Ale jinak jako nemám co říct. Jako já jsem to trošku použil na tom obličeji. Jo. Takže ty obrysové hrany jsou trošku silnější a tady u té ruky jsem se to snažil udělat trošku silnější. Ano, to je, někdy to je těžký prostě. Když to přeženeš, když to uděláš zase moc silný, jak to vypadá blbě. No, doufám, že se to vytiskne dobře, ne? Jo. Já jsem za dost podcenil, jsem myslel, že ten jako finál, že to bude jako docela jednoduchý, od té skici se dostal k tomu finálu, ale strašně času jsem strávil na těma nohama prostě. Tak to věřím. A pak jako ty skici, co jsem udělal a ten finální obrázek, tady ten, kdy jsem jako jel jenom přes ty skici a udělal, aby všechny ty linky byly čistý. Víš, jaký to má rozlišení? No co nevím, teď vidím vesnici. 8 000 x 11 000 to má rozlišení. No,
to budeš nechávat tisknout na, na nějakou zeď 2x2 metry, nebo? No nevím, no já právě jako na trička většinou potřebuješ vektory, že jo? Jo, to máš pravdu. A já právě jsem se bál, že buď to bude malý to rozlišení, anebo oni to budou konvertovat do vektorů a pak potřebuješ vysoký to rozlišení, abys to skonvertoval dobře. Jo, rozumím. Rozumím. Jako radši jsem to udělal, jako mě to tolik nevadilo to udělat větší. Tak jestli ti to zvládá prostě kompl, neseká se. Já nevím, jestli by mě GIMP prostě už neprotestoval. Počítač asi ne, ale GIMP už možná. No, no u toho Lineartu tam to není tak hrozný, jo, že tam jo. Nedělá žádný, nejtěžší je vždycky vzít nějaký štětec s přechodem a přetáhnout to prostě přes celý to plátno. To je vždycky nejnáročnější. Tak to že jo, když děláš jenom Lineart, tak tam nic takového neděláš. Takže to není až tak náročný, naštěstí. Ani ti to nevadí, jakože by se moc pytal s nějakýma detailama, protože že ta čára bude vždycky stejná, ať už máš jakýkoliv rozlišení. Nebo ty doby, co beru na takhle zakázky, jak se vždycky bojím, co ty lidi vymyslí, jo? Říkám, ty vole, a teď o něco vymyslí a si říkáš, jestli jsi to pochopil dobře, jo? Vždycky jo, jako opatrně prostě to nahodíš nějakou hodinovou skicu a tak si, to dobře, tohle je to tak, jak jste chtěl. Říká, jo, to je dobře. Tak, no, vlastně jsem si uvědomil. Ale ten nebyl v pohodě, tenhle jste jako neměl, kromě těch nohou toho pavouka, tak neměl žádný připomínky. Já jsem teda s tím míval docela s jedním kamarádem hodně velký problémy, ne? Nebyl, když jako... Ty řekli, no udělej dveře a udělej tam mlhu, tak jsem udělal takový ty kamenný dveře a on říkal, no já jsem chtěl ty dveře, jak vystupují z té mlhy a já si říkám, no jenom, že já jsem udělal ty středověký dveře rámovaný tou kamennou zdí. A kolem toho ta mlha, taková ta typická vesnice ve středověku, ulice. A teď se jako člověk říká, no tak jsme se vůbec vlastně nepochopili v zadání, no. No, já se vždycky s takhle... A pak ti řekne, no já jsem chtěl na podlaze takový symboly magický, jak tam vystupujou do toho. A já si říkám, tyvko, on mi to popisuje, že ty symboly chce nakreslit a z pohledu z vrchu jako dolů. Ale v obrázek mě popisuje, že chce nakreslit a jako zepředu do dálky. A teďka člověk vlastně vůbec neví, co a jak mu má vytvořit, ne? No právě, dokud prostě neuvidí skicu, tak si to nedovedu představit, no proto jako já hrozně, tak když takhle vem zakázku, tak vždycky prostě dělám skici a ukážu mi ty hrubý skici a ptám se, jestli jako tady ta póza sedí, jestli jako hadry sedí, co mají jako ty lidi na sobě, nebo jestli si představili něco jiného. Kdyby ještě to utkývají, pak ti řeknu, že ne, no ale to jsem zatím naštěstí. Dostalo se mi to u té postavy, kdy on říkal, jo, poza dobrý, oblečení dobrý, no pak řekl, no, a já mě by se líbila jiná poza. A ten kožich, co má na sobě, tak ten se mi taky vůbec nelíbí vlastně. Ach, jo. Mám štěstí to řekl předtím, než jsem začal na tom finálu dělat. A představu, že prostě strávím 5 hodin na nohách u pavouka a on pak řekne, že nechce, aby měl pavoučí nohy, ale nevím, škorpioní. Když tam by asi nebyl žádný velký rozdíl. Ne, vím, co myslíš, ne?
Jsem měl u Týskyci hodně skojenou anatomii. Tady furt posouvám a furt je to blbě a furt je to blbě. Mně za to nepřišlo na Týskyci. Jo, ono tam není tolik vidět, tak to je jakoby lin art a... No, ono to asi jako bylo jenom naznačený a nebylo to jako úplně domyšlený. A ono někdy tak. To pak vypadá dobře. A pak, když jako začneš dělat detaily, tak zjistíš, že to není dobře. No, to znám. Jinak tohle, co teď kopíruju, tak je concept art z toho, z Kingdom Come. Aha, já jsem si říkal, že to asi nebude hra o trůny. No, tohle když jsem viděl, jak jsem si říkal, tak tam nemusím jako psát, jestli mě chtějí. Jakože jsou moc dobrý. Jako jo, no tak. Já jsem jim tam psal. Asi říkal, no. Před rokem a půl. A chtěli tě? Ale přišel mi takový ten vygenerovaný e-mail od toho automatu. A po půl roce mě přišel ten e-mail od toho člověka a ten mě slušně řekl, jakože... nevím, prostě mě slušně vodný. Nevyjadřoval se k nějak tomu, k ničemu. Ne. Jo, ale když se už o tom bavíme, tak jsem si psal s tím Janem Doležálkem. Tak to má ty kurzy v Praze. Jo. No. A co ti řekl? No řekl mi, že potřebuji víc kreslit. Že je tam vidět, že ještě nejsem prostě vykreslený. No, jako je to pravda, no. Jakože v malbě dobí, ale v kresbě... No, že prostě, on říkal, že tam chybí filmový oko, že prostě nedokážu dělat ty filmové scény. Prostě jsou takový asi statický, nebo že často dělám to, že se zaměřím na jednu věc a pak mi uniknou jiný. Že prostě se zaměřím na kompozici, ale zapomenu na nějaký pózy nebo anatomii, nebo perspektivu a tak. A tyhle věci, no a že říkal, že prostě, že to je tím, že jsem pravděpodobně nevykreslený. A asi má pravdu, no. Jako... Taky to cítím, no, že by tam, jako, že ty studie tam chybí. Zvlášť u těch, jako, když dělám nějakou kompozici filmovou, jakože celou scénu, tak tam vždycky hodně tápu, než na něco přijdu. A říkal, no, že je prostě třeba hlavně skicovat hodně, co největší množství místo jako dodělaných komplikovaných scén, že prostě největší množství skic. S tím jsem se taky potkal, tam mě ten jeden výtvarník říkal, ze všeho nejdůležitější není ani jak umíš malovat, nebo jak umíš světla. To už je jakoby docela druhotný, ale v první řadě prostě kreslit. A to bylo vlastně v tom období, kdy jsem byl bez práce, takže já jsem v podstatě kreslil těch, nevím, 10-8 hodin denně. A musím říct, že to bylo hodně zajímavý, no. Si připadám teďka občas, když jsem jel na tu chatu, že jsem si říkal, ty vogo, to tam, tak jako, co to tam vlastně dělám, to je úplně blbě. A koukal jsem na sebe a říkal jsem si, no to není dobrý, to vůbec není dobrý. No. Někdy to tak je, no. A co ti říkal, ty jsi se ptal i na ten kurz, jestli by, nebo... Jo, ještě jsem se ptal, jestli se mám zapsat i ten první, co teď bude, ten na kompozici a barvy. On teda jednak řekl, že teda to asi naplní. A... Že to naplní, jinak, že... Jinak jako říkal, že to jako doporučuje, ale že tam je ten střed zájmu, no, tak... A jinak, že to je jako koncipovaný, že spíš jako pro pokročilý, takže jako...
ale že tam ty témata se jako... Já jsem se jako hlavně ptal, jestli tam ne, že se bojím, že tam budou ty samý témata, co jsem viděl už u Nathana nebo na jiných kurzech. Takže ty pravidla té kompozice si myslím, že jsou takový jako neměný. Ale zase, jestli se tam... Tím, že tam jako si máš svůj notebook a budeš tam dělat hodně cvičení, tak jako asi to bude dobrý, no, že i když jako tam budu říkat věci, co znám třeba, tak si to zase vyzkouším a řekne mi třeba názor. Ale to je, jako ve výsledku jsem si to nezapsal, no, že počkám až na ten září a na ten koncept. A... No, co mi s tím pokročilý, jako že nejsiš pokročilý, nebo... Ne, to nemyslel. Myslel tím, jako že... Jako promín pokročilý. Ne. No, že se tam jako nebudou probírat nějaký úplný základy, že jako třeba jak používat správně Photoshop nebo takové věci. Jak malovat. Jo, že je to prostě nečekal. Koncipovaný pro začátečníky, co nikdy neviděli Photoshop, tak jsem to myslel. OK, jako o to, v jakém programu děláš, o to moc nejde, nebo aspoň možná, nevím, no. Já to všechno mlátím v Gimpu a nepřijde mi, že bych... No, nejde. Jako musíš se s tím naučit, že jo. Extrémním způsobem handicapovaný, prostě tam neudělám tenhle cool efekt, no, ale... No, ale jako, a to je, jako třeba jedna byla moje obava, jo, abych prostě nešel na kurz a tam mi neukazovali, jak použil Photoshop, no. Jo. A zvlášť člověk, který jako má takový znalosti, že se nechce, aby ukazoval Photoshop. Chci, aby prostě ukazoval, co se naučil za všechny ty léta. To je jako moje jediná obava z těch jeho kurzů, abych prostě... To nebylo, neukazoval nějaký základy, který si můžeš najít na internetu, ale spíš to, co jako pochytil za ty léta, co prostě v tom se pohybuje. Já teda od té doby, co dělám ty kurzy, tak se jako hlavně uvědomuji, že to není ani o tom, co ten člověk pochytí, ale spíš ty věci, o kterých ví, je v podstatě převádět s ním do praxe, protože já nevím, no. Prostě buď ten člověk ví, co dělá, nebo neví, anebo ví, kde dělá chyby a ty ho v podstatě směřuješ a říkáš mu, hele, tady ta věc a měl bys to směřovat semhle, ty vlastně už si to někdy slyšel, už si o tom někdy věděl, on ti říká, a takhle to vlastně je lepší o trochu, nebo takhle bys se měl cítit trochu jinak, nebo tady ta věc funguje takhle a ty v tady tom děláš jakoby chybu. Spíš než jako, že ti řekne nějaký zázraky, to mě přijde... Nebo no to ani nečekám, že mi řekne zázraky. No. To si ani myslím, že jakoby... Já jim na malování v podstatě dneska jsem po půl roce, před půl rokem jsem jim to vysvětloval, ne, to samý. Vysvětloval, jak se v podstatě kreslí kruh, že to vychází z lokte. No. No, při kreslení, že nemůžou kreslit zápěstím, ale musí kreslit pohybem z lokte. A vysvětluješ jim to a za půl roku jim to budu vysvětlovat znovu, vím. Prostě některým, prostě ta holčička... to prostě furt nepochopila, ta mamka najednou zjistila, že něco takového existuje teprve, ať jsem jim to prostě říkal před půl rokem a ty jedný jsem v podstatě říkal, že když nakreslí jeden kruh u kytky v jednom směru s jedním proporcima, tak musí nakreslit i tak ten druhý, posunout třeba dolů, koukat se, jak funguje to a najednou člověk zjistí, že vysvětluje úplně jako úplný elementy, no. Přitom to věděj. Přitom to každý z nich prostě jakoby o té věci podvědomě ví. Já si to nemyslím. Já si myslím, že jako občas lidi nejsou připravený na to vstřebat nějakou informaci, tak tím to sice řekneš,
Oni to odkejvají, ale vůbec tomu nerozumí. Vůbec to nechtějí chápat a neakceptují to. Jo, ale oni se k tomu chtějí nějakým způsobem dostat. No? Jo, jasně. Všichni se k tomu všichni se k tomu musí nějak dostat. Otázka, jak ho k tomu dovést, toho člověka. Jo. To je taky moje zkušenost. Že jako hodněkrát jsem viděl, že prostě někomu řekneš, a to třeba někomu prostě... Teď jak byl ten poslední challenge od... co jsem to tam měl? S tím drakem. No, tak tam jsem jednýho... Já nevím, jestli to byla holka. Prostě někomu jsem tam psal, že no, to máš strašně tmavý, musíš prostě oddělit pozadí, popředí a toho draka, jinak nikdo neuvidí, že tam ten drak je. A mám řekla, jo, tak já to udělám. A neudělal to. Prostě zase tam měla prostě jeden velký černý obrázek, kde byly tři bílé fleky a neměl si šanci jako poznat, co to je. No a teď, co jich na to řekl ten člověk, co pak dělal to video, to samý. Jo. A to zase je, prostě si budeme se teď projít něčím, než to ona prostě akceptuje a vstřebá to tady, tu informaci. Ale furt nechápu, proč, co jako... Co to je, že nějaký informace člověk neakceptuje? Prostě není na to v tu chvíli připravený, nebo já nevím. Mě třeba kamarád říkal, ale ty nemáš prostě blbý světla. Já jsem se půl roku zaměřoval na světla a vlastně nic, nikam jsem se pořádně neposouval. Téměř, no. Ty si třeba myslíš, že děláš to, co ti ten člověk poradil, ale ty děláš jakoby třeba něco trochu jiného, nebo jakoby... Jo. To je asi ono, no. Ty si myslíš, že děláš prostě to, co jsi viděl, a přitom ne. To je průser tohle. Přijdeš tam, hrdě, mám to. A on ti řekne tohle, a ty říkáš, aha, tak jsem to asi... A ten člověk je třeba z toho nadšený, jak jsem to vysvětlil, nebo... Mě tady to děsí, u jakých věcí tady to dělám třeba já, že prostě někdo mi furt opakuje něco dokola a já furt dělám to samou chybu. A nevidím to tam. Nevím, co to je pro mě. Jo, ty mi taky opakuješ spoustu chyb. Podíváš se příště a ukážeš to samý. No, člověk se prostě musí ke všemu nějak propracovat. No. Jiří, jsi s náma? Ano. Halo. Aha, ale to nefunguje. Funguje, já tě slyším. Vyplej obrázek a nic. A... Vyplej obrázek? Aha, ne, ty máš ale Jaroslav. A jo, no tak je to ne tento, já jsem to nerestartoval, protože mám takový podezření, že by to už pak nemuselo naběhnout. Aha, a co maluješ? Já si tady tak jako čmrkám, tak jako černobíle, takového chlapíka ze sekírkou, jsi mě tak jako tady navnadil. Není to teda takovej psychokorboid, jak ten tvůj, ale... Psychokorboid. Jako to jsem ještě snad od tebe neslyšel. Ne. Vždycky nemá ramena. Malá sekírka. Tady rozhodně malá sekírka. Tak já maluju takovou větší sekírku, no. Zkoušel jsem to takovou jako takovou tou Nate-novou metodou, jakože světla stíny, jak to tam má v té knižce vysvětlený, ale myslím si, že to není úplně ten efekt, který jsem chtěl, nebo který on tam tak jako má. A to tam pak, no on už je skoro 11 hodin, já to tam hodím na ten Facebook a bude. Musím nějak to.
Co s těma rukama? Ježiši, ta má úplně věku, úplně bude. Jinak jsem se díval, tak ve skupině tam máme toho týpka z Marek Boháček a nevím teda proč, ale on mi to tady píše, že se chce přidat do skupiny, jako nevím, jestli to je nějaký jeho jiný profil, nebo to je ten stejný, ale má tam sami takové šílenosti. Jako jaký šílenosti? Jako je dobrý, nebo to je... Ne, jakože, jestli jste to viděli v té skupině na Facebooku, tak tam má takový jakýsi nějaký zběsilý fotomontáže, nebo já nevím, co to je, jako asi to není úplně digital painting, je to spíš takové něco jako nějaký úprav. No, neviděl. Já když mě se tam něco takového objeví, tak to většinou člověk vůbec neregistruje, nebo jako, že k tomu nezaměří tu pozornost. No. Kde to má? To je ale hnusný, mě se můj obrázek vůbec nelíbí. Tak. Dobrý, už jsem to dal na Facebook, tak budeš tam vidět tady toho týpka ze sekírkou, co jsem tam teďka kutil, ale to je jenom taková hnusná skica. Ale vidím pesk. No to není vůbec špatný. Na tu krátkou chvilku. No. Světla stíny si dělal teda jenom. Jo, jo. Tak já zkusím asi. Uvidíme. Mě tam hrozně nadchlo v tom Nathanově knížce, jak on tam se chlubil tím, že v některých těch portrétech v podstatě jakoby vůbec nedělal detaily, jakože třeba když máš, já nevím, část té hlavy ve stínu, jakože třeba oči nebo prostě takovýhle věci, tak on tam prostě vůbec nedělal žádný detaily, on tam udělal nějakou šmouhu, jenom to jako naznačí a přitom jako to vypadá úplně strašně jako cool a detailně ten obrázek, ale když se podíváš fakt blíž, tak zjistíš, že tam prostě nic není v tom stínu, tam je jenom prostě flek. Jo, a přitom to vypadá úplně realisticky. To mně přijde jako dost velký, jako takový skill. Ale jako zajímavý na tím je, že prostě jakoby ty jako divák, že ti to ten mozek ti to tam jakoby sám prostě fakt jako dopracuje, jo? Že i když tam jako není ani naznačený prostě třeba to oko, tak ty ho v tom stínu prostě vidíš. Kouzlo, zázrak. No, přesně. Ale nesmí tam udělat ani jedinej blbej tak, co by ti to rozhodil. To je... Tak on tam nedělá skoro žádný tahy, on tam prostě udělá jenom ten stín a pak tam udělá... Ale kdybych ten stín udělal trochu blbě, nebo to naznačení trochu jakoby chybně, tak tam neuvidíš to oko. No. Takže prostě, jako my si můžeme říkat, on tam nic neudělal, že on to nic neudělal, takže to působí. No. Něco takového říkal Craig Mullins, no, že je to o té přesnosti. Že nemůžeš tam prostě jenom naházet náhodně fleky, ale fleky ano, ale přesně.
Tak, to je 11 hodin. Spínkat, spínkat. Upichu, aha. Akorát toho Martinek má skoro stejnou barvu vlasů a těch chlupů na ramenách, té kožuchu, tak to tak jako splývá, to vypadá, že má chlupatý ramena. Jo, je to no, tak. No. Aby to chtělo odlišit. Já jsem ho udělal jako ze skala, jsem se za to kůži. Není to ideální. A to má kamenou, tu paličku, nebo co to je? Jo, to bude kámen nějaký. Zasazený v bronzu, nějakým bronzovým záchytu. To je takový docela oblíbený motiv. Někde jsem to viděl a vypadá to hrozně cool, nebo se to aspoň domnívám. Aha. Jako kámen v nějakým tom. Můžeš mít palici, co je o trochu větší, než jakoby a ostatní reální a přitom to odpovídá skutečnosti. Přitom se to používalo a není to takový... Většina těch věcí ti jakoby připadá dost často prvoplánová nebo nějaká taková jako... Ale tady to... Je to zajímavý prostě. Mm-hmm. Nebo nevím, jak to... To vnímáte. Tyjo. Jedna pitová vrstva násobení nebo multiple. A vypadá to 10x líp. Kdeš? Teď už jsem to zkoušel. Mám zpět. No, takhle to vypadalo před 5 minutami a říkal jsem si, to je úplně hnus, to je úplně blbě. Tam nahodil tohleto a najednou ty stíny začínají fungovat a prostě ne. Ač asi to není nahozený nejlíp, ale už to není nějaká hloupá plocha. Hloupá plocha? Já jdu na záchod. Kdyby mi si tady ještě budete, když jo, tak já vás uslyším. Tak jo. Tak si užij záchod. Tak rychle všichni odpojit. Si ho užiju. To je rozhodně. Pročit, on to ještě je. Ale jak udělám, když bych chtěl invertovat? Mám to černou a chtěl bych, aby to bylo bílou.
No. No. Máš ten moc stejný jako černý a bílý? No. Okay. Jak to dělám já? To není asi nejjednodušší způsob. Ale když udělám... Ahoj. No. To někdo není. Tak mám prostě nějakou věc. No, ta věc vypadá dost divně. Blbě vystínovaný lízátko. Tak jsem ji dal pryč. Šlo tohle, plácnu to sem. Vypnu to. A teď Už to mám. to máš tak. Tam Dobře. totiž je přímo v těch funkcích invertovat. A ještě pasterizovat, nebo jak posterovat, nebo co to je. Ještě jsem nechtěl. Já takhle nevím, jestli to máš teda. To No, budeš ta mít moje jiný. metoda je taková šílenější, to to umí, že tady to vymaskuje, takže si pak s tím můžeš dělat, co chceš. Aha. Já teda posterizaci používám jen, když si obrázek potom nějak invertovat do černý a bílý, nebo nějak hodně zjednodušit. Já jsem tady to, co jsem tady teď ukazoval, jsem už tady ukazoval asi minule. No, a furt tě nechápem, a furt tě nechápem. Furt to nikdo nechce používat tady tu. Já jsem se tak nadšený, prostě z tady ty funkce s tím vyřeší spoustu problémů. No, jenomže my nechápeme, jak se udělá kolečko, aby bylo růžový. Ty nám tady ukazuješ tohleto. Vy jste říkali růžový kolečko. Tak uděláš černý kolečko. Černý kolečko. Teď ho musíš jako vyjmout. Ctrl A, Ctrl X. Teď zapneš tady To tam tuhle tu věc. Pak to tam plácneš. Teď to vypneš. Dáš Ctrl Shift I. Teď si vybereš růžovou a nabarvíš to černý kolečko na růžovou. je nějaký hodně složitý způsob. Na růžový Ale kolečko, jo. když chci udělat růžový kolečko, vezmu štětec s růžovou barvou a udělám růžový kolečko. No a co když si na to vzpomeneš až potom, co jsi už namaloval? No, tak ho přemalu. Použiju štětec a jestli to je jediná barva, co tam byla, nebo nějaký ten kouzelnou hůlku, kliknu na tu barvu a tu změním. Nebo mám smolíka, no. Tady to je prostě úplně právě super, když tak něco namaluješ blbou barvou a chceš to změnit, tak jako nemůžeš vzít prostě tady ten paint bucket a nabarvit to, protože to ti pak zruší všechny stíny a tady ti Jo. to neudělat. Takže si to označíš. Tady jste můžu fakt prostě označit. Já tam vůbec na ten symbol, tuhle tu ikonku nemám s tím pitným Nemáš, no, to kolečkem. je photoshopová věc. Já vezmu šetec, kydnu tam tu hnusnou barvu a pak to začnu progumovávat, nebo nevím. Ale nejlepší na tady tom je, že když prostě to máš i s pozadím, jo, že... A přemýšlím, jestli kryta to tam má. Já myslím, To že ta, nevím, jestli to mám. tam má nějaký maskování. Quick Mask Mode. Já si myslím, že tohle má jenom Photoshop, no, že to je prostě nějaká funkce Photoshop. Já tady mám také jako nějaký maskování, ale řekl bych, že funguje. Jako... To jenom maskuje, jo?
No nic, mám hlad, jdu spát. Jo, už tady taky schovávám ten tablet. Tak jdem spát. Tak jděte spát. Tak jdeme spát, tak příště zás. Ještě dodělá Vikinga, jo? To není Viking, ne? To je nějaký ten bronzovej týpek. Bronzoběc. Bronzoběc. Ne, ne. Zimla, máš bronzu, toho už mám. Tady já jsem vám ale chtěl ještě jednu věc ukázat, jak jsem vám začal říkat, jak je Proko skvělý, ale pak jsem to nedořekl. No tak to nám ukáž. Teda já se na to rád podívám, nevím, jak Jaroslav, jestli už nechce jít fakt spát. No chcou, ale vydržím ještě. I když to bych mohl kouknout na záznam, že? Ale já to vždycky pak jako... No ne, jak ty odejdeš, tak to vypne, že? A jo, takhle, ještě k tomu. I když jsme se... Já jsem se chtěl podívat na záznam, co mě říkal Jiří minule a zjistil jsem, že se na to nejsem schopný kouknout. Jak to? No, protože my jsme se tady bavili asi hodinu po tom, co jsi odešel a to už tam vůbec nebylo. A jo, takhle. No, musíš se bavit. Dokud tady jsem. No právě v těch orientačních bodech. Tady jsou nějaký skici, co jsem dělal. Tak on tam ukazuje takový různý body, co jsou jako na tom těle. A to je hrozně užitečný. Že pak jako když začneš dělat nějaký postavy, tak ty tam fakt začneš ty body hledat. A ty postavy pak jsou daleko přesvědčivější, než, jo. Než bez toho. No. Podívám se na ně. Akorát teda některé ty body, že nejsou vyloženě kosti, to jsou aj třeba jakoby pletence svalů, ne? To jsou... Ne, jsou to kosti. Zatím jsou to jen kosti. Jako tady jsou někde domalovaný i svaly. Takže tady tak asi trochu mimo třeba. Protože jak tam máš třeba na tom obrázku prostě to nad tím zadkem, a nevím jak se to jmenuje, tak tam jsou takový dva dělíky a ty dělíky nejsou kosti, to jsou pletence svalů, ne? Tam, kde se spojují všechny ty... To jsou kosti. Zadkový svaly. Na tom obrázku pravým, na tom úplně ve spodu, tak tam jsou to kosti. Teď to už není vidět. Tak jsme se bavili o jiným obrázku. Teda. Ale já tady mám ty nákresy těch. To jsou tady ty tři kosti. To jsou tenhle kosti, ten bod a tenhle ten. Tady ty tři, jo jasně, ty jsou jasný. Jo, tak to jsme se bavili fakt o něčem jiným. To jsou vzadu. Ale tady jsou ty body jako na té kostře. A tam, co jako mně se zdá úplně nejužitečnější, tak najít tady ten akromion, jsou tyhle ty dva, ty jsou mezi, tady to je trapézový sval? No jo, trapézový. A tady to je deltoid? Tak to si ještě nepamatuju. Ale prostě, ale vím, jaký myslíš, bod ne? Mezi tady těma dvouma svalama, jo, a tady to najdeš. A to je hodně užitečný. Jo, třeba ty tři nalotu, to mi přijde docela jako... Tady ty tři jsou taky dobrý. No jako všechny, no. Jako ty na těch rukách, ty mi přijde taky hodně... Nevím, no. Tam je dobrý asi uvažovat o tom trojúhelníku, co to tvoří, no. A pak vepředu jsem hodně začal používat ty klíční kosti, no. Když jsem předtím... A co jsem si uvědomil, až teď, když to on začal vykládat, takže vlastně klíční kosti se hýbou nezávisle na žebrech. To je jako, to je jasný, že jo? Ale prostě mi to došlo až teď. Že prostě ty můžeš mít hrudní koš, který je prostě takhle. Ale jedna ta klíční kost bude zvednutá nahoru a jedna bude dolů. Jo, takže pak... A teď jo, bradavky typa kopírují pohyb těch klíčních kostí, ale tady to ne, že jo, to nekopíruje ty klíční kosti. Takže teď jako chyba by byla, že kdyby klíční kosti měl takhle a udělal si i takhle tady. Jo, záleží, jestli to by musela být tyhle celá postava, celá ta páteř tohle. Jo, že, no, tam je právě, přesně, tam je důležitý, jestli se hejbla páteř, anebo se hejbly jenom ty klíční kosti. A pak se to kreslí jinak.
Tak, to je jako jedna věc, co tam ten Proko říkal, kterou jsem jako zakomponoval do toho svého skicování. No, já si většinou kreslím hrudník jako takový kruh a pak tam dělám takovou ten výseč na ty žebra. A ty ramena dávám. Jo, to je tady to, no. To je prostě, když je ta postava zepředu, tak tohle to mi přijde úplně super užitečný. Že prostě najdeš si ty klíční kosti, pak si najdeš tu, jak se jmenuje tady ta kost do prčic. Jo, nevím, kde máš myšku. Myšku mám. Už ji vidím, už jsem někde zahlíb. Máš někde nějaký vesle teď. Ale tuhle tu kost, že? Najdeš si klíční kosti, tuhle kost. To asi není ani kost, to je podle mě... Je to kost. To je, že tam do toho jdou ty žebra. Jasně, ale to je z větší části... Sternum se to jmenuje, tady to mám napsaný, sternum. Nevím, jak to česky. Ale ono to není většinou... Co to dvě kosti, je tam sternum a je tam nějaký manubrium. Jasně, ale jsou obalený tím, co má žaluk místo kostí. Je to možný, jo, to už jako, to už mi tolik nezajímá. Prostě jak jsou ty spodní žebra spojovaný a... Tam je kost a pak tam je tam, jak se to jmenuje, chrupavka. Chrupavka. Z větší části tady ty dvě prostřední jsou prostě chrupavky. Asi jo, to není tak podstatný. Jo. No a pak, že to zbytek té akční linie přes pupík a po... To jsou nějaký stytký kosti. No jako jsou to dobrý ty videa, no. Nepřekvapivě. No a ještě jedna věc taková, co taky prostě úplně zřejmá, ale do teďka jsem si ji neuvědomoval. A kde to mám namalovaný, nevím. No to je jedno, to když se ukážu na tady tam třeba. Tam se to plácnu. Tady. Ne, to není ono. Tady. Takže ještě jak máš ty... ten hrudní koš, tak on tam popisoval, a páteř, tak on popisoval vlastně, jako je, že to má různou pohyblivost, že jo, ta páteř. Takže... Jo, když... Nefunguje, co to leze. To je jedno. Že ono jasně, tady, že tady, ta čas... tady ta páteř a tady pak, že by byla hlava. A teď... Takže je pohyblivá ve břichu a v kaku. Ne, každá je pohyblivá jinak. No, tady jasně. Ale... Nejvíc je pohyblivý krk, že jo? Ten můžeš hejbat s tím víceméně, jak chceš. Kdežto... Tady s tou částí můžeš hýbat jenom omezeně dopředu a do stran, ale nemůžeš to kroutit. Kdežto tady tu část to můžeš kroutit, ale zase nemůžeš s tím hýbat moc dopředu a do stran. Jestli to říkám dobře. Takže prostě hrudník, když s ním kroutíš do stran, tak prostě zůstává furt stejný, když to tady pod tím je to pak se to nejvíc kroutí. A to je pak vidět, když děláš ty robofazole, tak tady to není vidět na té stránce. Jestli jsou robofazole takový, jo, tak to je pár zajímavé. No, tohle jsou robofazole, no. Takže to je pak... O tom jsme se bavili s Marií tam v tom komentáři, že jak máš tady, tak vlastně tohle se to zůstává víceméně stejný, ale tím, že tady je to hodně pohyblivý a tam se to jako ti to vytočí, tak jako, furt, jako můžeš dosáhnout docela velkého toho, že můžeš vidět jak hrudník, a nebo že ještě tam máš ty hodně pohyblivý klíční kosti, takže s tím můžeš taky hybnout a pak vlastně vidíš i kus toho hrudníku a zároveň vidíš kus zad. Jo. No. To je takový zajímavý, no. Ne, ale tyhle ty cvičení jsou fakt jenom o tom se naučit, o tom přemýšlet, no.
No tak, když nepřemýšlíš, tak děláš chyby. A když nevíš, o čem máš přemýšlet, tak taky děláš chyby. No doufám, že až to projedu, všechny ty videa. Počítal jsem to, jich tam prostě asi na rok. Tak budu expert na to, doufám. No ne, když se bude dělat jedno týdně, tak je to fakt asi na rok. Ale to už je i s kompletou anatomí, no. Tak to asi nestihnu. No, to je všechno. Tak jo, tak dík. Super. Tak jo, tak jdem spát. Tak Já jo. čekal, co Tak. z toho zase. Běžte spát. Tak jo, tak se mějte příště zás. Čau, čau. Tak čau a dík, že jsi to založil. Jasný. No, jsi tady nejdůležitější člověk. Nezaložíš a nic se neděje. Jo.